Ahoj Peter, počujeme sa? Jo, slyším ťa, ahoj, čau, čau. Dobre, super. Jaký si mal deň? No, byl víkend, takže zase ryby. Před chvilkou jsem dorazil z ryb. De facto jel jsem do kanceláře hned. Povinnosti 7.00 nebo 19.00, tak jsem tady. Dobre, dobre, super. Dáme ešte chvíľku čas, nech nám tu ponaskakujú nejakí diváci. Ja len organizačne pre tých, čo už tu sú. A pokiaľ máte na Petra nejaké otázky, tak na konci nášho podcastu bude diskusia a dole, čo vidíte, ten otáznik, dole na Instagrame, tak môžete tam písať otázky, ja ich tam potom nájdem a na konci si ich s Petrom prebereme. No dobre, dobre, tak poďme pomaličky začať a tí ľudia ponaskakujú. Čo ty na to? Jo, jo, jo. Všechny zdravím, ahoj. A takže môjim dnešným hosťom je človek, ktorý obľubuje nielen domáce, ale aj zahraničné vody. Je to človek, ktorý sa dostal do povedomia mnohým z nás pri značke LK Bites. Minulý rok, v roku 2020, sa mu podarilo na rieke Labe chytiť vysnívaný úlovok a od roku 2017 rozbieha svoj vlastný projekt a svoju vlastnú značku Single Player. Dámy a páni, milí diváci a poslucháči tohto podcastu, privítajte Petra Novotného. Peter, čau. Ahoj, ahoj. Nazdar, nazdar. A ty si hovoril, že ryby dneska aj bolo niečo, aj sa ti niečo podarilo? No, tak měl jsem jednoho velkého cejna, ale minulý víkend se mi stalo něco neskutečného. Napadlo mraky sněhu, že jo. Měli jsme to vymýšlení tak, že pojedeme k vodě, dáme jednu noc na jednom úseku řeky, pak se přestěhujeme. Furt si trénujeme takový to heslo změna místa, ryba jistá, no a klaplo to úplně super. 3 hodiny po tom, co jsme přeli na nový místo, tak jsem chyt bombu, úplně jsem byl šťastný a teď jsem ji chtěl odpublikovat, ani jsem to nestihl. A no nic, byl jsem na rybách a jsem tady a připravený odpovídat nějaký otázky, které kladeš. Dobre, super. A ja mám prvú otázku, tú otázku dávam každému, aby sme si to trošku tak sprofilovali. A pamätáš si na svoje také rybárske a neskôr možno čisto kaprárske a bojlisové začiatky? No, tak to asi ze mňa nikdy nevyčpí. To mám v sobě, na to si pamatuju, ako by to bolo včera. Hele, já jsem to měl tak, že už jsem to říkal několikrát, říkal jsem to i ve svých videích. Já jsem vlastně u té řeky se narodil v obci Řepnice, měl jsem spoustu kamarádů, kilometr od tam, teď jsem měl Labe, takže v Libochovanech, že jo. Takže k těm rybám jsem měl hodně blízko, byli tam starý chlapi, kteří nás sebou brali na první takový ty lokální rybářské závody. Takže ty kroky začínaly opravdu u té řeky, no, kde jsem i vyrůstal. Trávil jsem tam celý prázdniny, takže jsem měl tu šanci. Potom tam samozřejmě byl Karty Mozela, že jo, Jarda Vítek a tohle, takže jako malej kluk neznal jsem je, ale viděl jsem je, pak do podvědomí se dostali hrozně rychle, že jo, to víme všichni. No a zrovna mi dneska volal kamarád, asi tak před hodinou mi volal kamarád, ozval se mi přes sociální sítě, počítali jsme to 23 let, to je, co jsme byli na vojně. A ozval se mi z vojny a říká, ty, já si pamatuju, jak jsi tam dával polystyren do toho těsta a jak my jsme šli do hospody a ty jsi šel na ryby tam na rybník. A takže jakoby už na té vojně i před tou vojnou chviličku předtím, no, už jsem si něco šoulal a jako každý, kdo v téhle době začínal, že jo, zajímal se o to, Andy Little, chytání velkých kaprů a tadyhle ta literatura, no. Hej, a pamätáš si, koľko si asi tak mal rokov, keď si napríklad mal nejaký prvý prúd, alebo keď si išiel prvýkrát k vode? Približne? Všichni říkají v pěti letech, že jo. Já si pamatuju, že mě si děda tenkrát přivázal nějakým řeznickým páskem na 350 javu. Děda měl prutů plno, bambusáky samozřejmě a takový ty žlutý s korkovejma rukojeťma, ani nevím, jak se to jmenovalo, samý stabil roen a vyjáčky, viď? A říká, pojedeme na ryby. A že mě vezme k Labi, že jo, ale fakt jsem byl malý dítě, nevím, jestli mi bylo 7, nebo jestli mi bylo 5, jestli mi bylo 9, těžko říct, ale vzal mě k té vodě, vyrobil mi ze sítě na cibuli podběrák v dílně, z vidliček na busty udělal jednu vidli, že jo, navázal mi tam nějaký prut, hned po příjezdu k vodě usnul
takže jsem si to tam dával sám. Pamatuju si to, plaval mi tam ceň pod nohama, já ho chtěl chytnout do té síťky od cibule a to se ohnulo, protože to bylo ze svářického drátu. No, tak tohle to byla moje první výprava na ryby vůbec a od té doby jsem byl, jak se říká, chycený a měli jsme hasičskou nádrž ve vesnici, kam mě máma pouštěla s mým sousedem, kamarádem a největší trest byl, když jsem musel zůstat za vratama a viděl jsem Pepíka, jak si to maže k hasičský nádrži, já jsem nemohl. No. Takže tohle to všechno fakt si pamatuju. No. Ty si spomínal, že teda děda ťa vzal a mal si je například rodičov tatka, alebo tak, alebo čisto dědo byl rybár? Děda byl myslivec, ani nevím, jestli měl někde rybářský lístek, ale těch prutů tam bylo opravdu mraky. A čistě tato jedna výpravička s dědou mě asi poznamenala celý život. No. A potom následovně si chodil nějak sám, alebo jak si to riešil, keď si mal toľko málo rokov, keď si byl taky mladý? No, chodil jsem na tu hasičskou nádrž. Teďko zvažuju, že se tam vrátím k té nádrži a že se tam natočím nějaký video na svůj kanál, abych vlastně tam řekl úplně od píky, jak to vlastně úplně bylo, což vlastně i říkám teďko, ale potom za doprovodu jednoho pána rybáře, nějaký pan Sita nebo Štík, tak ten mě vlastně si vzal pod křídla v Libochovanech, půjčoval mi biče dlouhý a půjčoval mi takový ty vysněný Shakespeare na vyjáčky, věřil mi, viděl ve mně zřejmě nějaký rybářský potenciál. Takže tenhle ten pán mě hrozně podporoval, řekl v 5 ráno tady budeš, sednem na rikšu, vzal mě jednou na nějaký neoficiální závody, takový lokální. No tak takhle jsem začínal, no samozřejmě tam byli další mý vrstevníci v mých letech kluci, veď. Takže potom postupem času jsme se scházeli ráno na vláčku a brouzili se v té ranní trávě, v té rose a no pamatuju si to hrozně. Pamatuju si to hodně moc, no. Hej, každý má také začiatky a potom nastane v určitej dobe taký moment, že sa to v tom človeku zlomí a z tej kapráriny alebo z tej rybariny sa stáva, dá sa povedať, životný štýl. Mm-hmm. Vedel by si ty v tvojom príbehu nájsť takýto moment, že kedy asi približne sa to stalo? Alebo ak teda bol taký? No, když jsem skončil učňák, tuším, to byl rok 96, tak jestli rok na to jsem se seznámil s mojí manželkou a její nejlepší kamarádka vlastně měla za manžela pána, který byl nejlepší kamarád mýho neboštíka otce. A já jsem se dozvěděl, že on taky chodí na ryby a že chytá velký kapry. Pak posléze vlastně jsem s ním začal míchat první směsi a jezdili jsme na Labe krmit od středy, v pátek jsme najížděli. Takže Standa Hošek, ten mě vzal vlastně pod svý křídla, jakožto v té kaprařině. No jenže utek rok dva a já jsem dostal povolávák na vojnu a musel jsem na vojnu. Ale to už jsem měl pod ramenem zasunutou knížku od Andyho Littla a tam vlastně byly ty první receptury a tyhle ty věci, ty techniky, že jo. Chytání kapru v zimě, velký štiky, to všechno mě tohle to bralo. No a vlastně na té vojně jsem stál mnou pán Bůh, dostal jsem hrozně rychle povolení nosit civilní oblečení, dělat si v vozovkách, co chci, protože jsem byl šéf skladu a byly tam dispozici dva rybníky na té vojně, kde já jsem měl volný pole působnosti od kapitána, protože byly armádní, ty ryby chytat. Takže kluci šli do hospody, já šel k vodě s tou knížkou. Už jsem měl tady z ústecký prodejny od Peti Braunsteina nakoupený nějaký albuminy, laktalbuminy a sojovou mouku a kukuřičnou. Takže tam u vody z vajíček jsem si to plácel, vařil si to ve vojenském mešusu, viď? No a házel to do sprchy na vojně. Dneska jsem si s Fukim o tom vyprávěl a jako zasmáli jsme se. No. Mám dokonce i fotky, říkám, musím je najít, taky je vystřílet. A když na to koukám, tak tam jsem dneska, když se dívám na svýho syna, no, tam by bylo 20 let a takhle nějak si myslím, od téhle doby jsem byl chycený. Super, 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 to je hustý príbeh. Hmm. Dobre, my určitě budeme preberať gro kaprariny, ale mě by zajímalo, Peter, či inklinuješ, alebo možno někdy v minulosti si inklinoval na nějaké jiné rybolovné technike. No tak já jsem s tím Standou Hoškem vlastně mezi tou kaprařinou, když jsem přijel z vojny, tak jsme chodili hodně na plavačku, chytali jsme na houpačku, chytali jsme bejč, chytali jsme mačovku, vlastně zase Labe pod nohama, veď už jsem byl přestěhovaný v Ústí, takže jsme takhle okupovali. Chodil jsem samozřejmě i na vláčku,
Později kamarád Láďa Vrablic mě zasvětil do mouchy, takže jsme chodili házet, tady naučit se něco na laby s tou šňůrou muškařskou, kde jsme chytali takový ty tlouště. Takže tohle z toho, no, slunce jsem nikdy nějak neřešil, nějak mě to nezajímalo, spíš mi stačilo to vidět třeba Kubu Wagnera, jak chytá ty velký ryby, že jo. Ale bavily mě štiky, no. Bavily mě štiky, nikdy jsem si nešáhnul na žádnou pořádnou, ale je pravdou, byl jsem zblblý od toho Andyho, takže sledě a píchat do nich oleje a chodit pod zdymadla do té okysličené vody, že jo. Dneska tam chodíme na kapry a takže asi takhle, no. Mám tu průpravu, to míchání, krmení a tadyhle to a až pak na tu kaprařinu, no. A ty si všetko toto hovoril v minulom čase, takže teraz v tejto dobe na šťuky alebo tak? V tomhle čase, když mě pozve kamarád, řekne, jdeme na štiky, jdeme na vláčku, jdeme na vokouny, seberu se a jdu, ale abych řekl pravdu, teďko nemám ani jeden vláčecí prut. Vždycky přijde kamarád s nějakým maličkatým klukem, který vidím, že je zapálen, jak to vždycky čapnu, takže jsem to rozdal, jo, ale určitě bych si chtěl tuhle sezonu koupit plavačku, já říkám, že budu kupovat plavačkovou bednu, ale chci zase ten mačák, nějaký ty gramový mila a jít to tady poškádlit, občas utíct z kanceláře a zablbnout si. No. Jasné, trošku zmena. Super, super. Dobre, ja ťa chvíľku preruším, Peters. Pre všetkých, čo prišli možno neskôr, tak dole máme taký otázniček, môžete klásť otázky, na konci budeme mať diskusiu a všetky otázky prebereme. Hrozne veľa, veľa ľudí nás zdraví, takisto aj my vás. Čaute všetci. Ahoj. Dobre, super. Peters, lokality aktuálne. Aktuálne navštevuješ aké lokality? Či už doma, alebo v zahraničí? Možno, že zaspomínaj na rok 2020, kde si bol. 2020. Hele, tenhle ten rok byl takový, jaký byl. To víme všichni. Ale já jsem takový trošku blázen. Takže jsem zdržnul do Francie, i když jsem věděl, že asi zpátky budu muset mít testy, že mě možná ani nepustěj. Ale zdržnul jsem na svoji secovku, není to secovka jenom moje, ale spousta českých kaprařů. Zdržnul jsem na Lac de Saint-Cassien, kde vlastně jsem byl naposledy v roce 2017. A chtěl jsem se tam vrátit za svým kamarádem, který ho znám už od roku 2007. Jezdím tam za ním vlastně pravidelně. Hodně mi na té vodě pomohl s různýma technikama a informacema. Nicméně dojeli jsme tam, no, takže jsem byl na Cassienu. Pak už byla ta rozběhlá sezona, že jo, já jsem měl hrozně moc práce, jak s tou vzduchotechnikou, měl jsem práci tady ve firmě, dávat dokupy výrobu a schánět různý dodavatele a komunikovat se zákazníkem, e-shop, takže byl to masakr, takže moje srdcovka Labe, český Labe a tomu Labi jsem se věnoval fakt dost a až jsem koukal, kdy jsme ty ryby letos nachytali, no. Že na místech, kam jsem vůbec nechodil, tak ty ryby, hlavně tady v té nejproudnější části řeky, tady pod Ústím dole, no, kde vlastně to máš najezd dalších 700 kilometrů nějakých na další limadlo. Takže divočinka. Hej, hej. My jsme aj s Tomkyčom v minulej časti vlastně preberali rieku Labe, že jak sa vlastně za tie roky zmenila a že skôr teda k tomu horšiemu. Máš aj ty takýto názor? Máš na to takýto pohľad? Určite. Zrovna sme to probírali. Za poslední 3-4 sezóny vidím to na sociálnych sítích, že bylo spousta nových lidí, ktorí přišli ze Sumců na kapry nebo se začali jenom kaprařit. A začala se chytat spousta velkých ryb, spousta velkých kaprů, zejména tady u nás. Na několika úsecích, tady na tom dolním Labi. A my jsme si říkali, ty vado, za nás, když se jako by chytla 20-kilová ryba, jo, nebo 18-kilo ryba, tak za první na začátku ani jsme se to nemohli zavolat, protože nebyl telefon, nebyl internet, ale teďko těch ryb se nachytalo tolik a byly historicky nejnižší průtoky, jo. Takže ti stovka olůvko stačilo na to, aby si švihnul do půlky Labe a ona tam držela, že jo. Takže si se dostal tam, kam si se jindy dostával těžkýma zátěžema. Když byl průtok 200, tak prostě jsme si volali a hele, ty 200, jdeme na ryby, pojď.
vyprdni se na práci, nechoď do školy, jdeme na ryby. A teďko ty poslední 4 roky minimální průtoky, takže mi přijde, že ty ryby vlastně logicky vydávaly méně energie. Těch rybářů je hrozná spousta, dřív na těch úsecích nebylo takový obsazení těch rybářů, jakožto bivakujících, že jo. Takže teďko dostává ta ryba hrozně moc krmení, neodolává žádnému proudu, takže nevydává tolik úsilí a rychlejš roste. Rychlejš roste, navíc více asi chrání, dřív se ty ryby víc kradly, i když dneska tomu není nějak, že jo, ale už jsou za to horší postihy, že ty lidi to tolik nedělají, ale tahle ta změna je, viděl jsem to teďko na jaře, když najednou teklo 600 kubíků, že jsem měl na ryby a 17-kilometrovém úseku jsem viděl 2 bivaky, říkám, aha, jo, prostě najednou ti nedrží 250 olovo a co dělat, kde ty kapři jsou, kam je půjdu hledat, jak je v té půlce chytím, jak tam udržím tu montáž. Takže si myslím, že to je podmíněný tady tím, když jsem se nad tím tak zamyslel a No, to je taková moje úvaha. Hej, jasné, super, super. A dobre, ty si trošku už aj načal ten kasien, poďme trošku sa pobaviť o ňom. A my sme čo to sa rozprávali aj so Scopexom, ale ty si predsa len asi tam strávil viacej času a bol si tam aj v roku 2020, hovoríš teda, že minulý rok si tam bol. A Peter, vieš povedať napríklad, že koľkokrát si tam už bol? Koľkokrát si navštívil kasien? Tak když to spočítám, poprvé jsem tam byl v roce 2007, pak jsem se tam vrátil v roce 2011, přelom únor-březen. To jsem si tam chytnul životní rybu, takže jsem byl tak nakoplej, že jsem tam za 2 měsíce byl zpátky. V ten únor-březen 2011, to jsem tam byl 22 dní, pak jsem tam jel s rodinou na 14 dní, nakonec toho bylo 31 dní. Pak jsem se tam vrátil znovu v roce 2017, teďko v roce 2020, takže 1, 2, 3, 4, 5krát. Mm-hmm. Pětkrát a strávil jsem tam 3 měsíce času. Pěkně. A ono se hovorí o kasíně celkovo, že se zmenil, dost se zmenil. Zmenily se tam ty podmínky. A teraz vlastně je to tak, že ty každý večer musíš zbalit, někam odísť a začínaš loviť až ráno. Ty si určite pamätáš aj tú dobu, keď sa tam chytalo normálne. A prečo to také? Čo myslíš? Prečo? Akože je tam nejaký problém s rybármi alebo znečisťovalo sa to? Alebo prečo prišli Francúzi s týmito podmienkami? No, ty si to sám řek, znečištění, sekrementy, že jo. Jedna věc je ta, představ si, že se narodíš u vody jako Francouz, máš nádhernou vodu s obrovskýma kaprama, kterou máš rád, vyrosteš tam s nějakou partou lidí. Ta skupina třeba konkrétně na tom kasienu se jmenovala South Carp, takže to byli kluci, který jeden 14 dní sekal trávník, druhý tam 14 dní seděl, pak dosekal, šel sekat za něj a ten si tam sednul, takže tu vodu žili tam u ní. Že jo? A najednou tam začali jezdit lidi z celého světa, nebo z celé Evropy, Anglie, začali tam zabírat místa, teď ty Francouzi si neměli kam sednout a do toho ten bordel, že jo, hádky, problémy nějaký, jakýhokoliv ražení, až prostě se o tom začalo tam mluvit a dohnalo se to až tak daleko, že to přednesli tam místnímu rybářskému spolku, tam se vyměnilo osazení, vyměnil se starý předseda, no a ten dal tenhle ten zákaz. Jo, takže ve finále zase stejně jako u nás, nebo u vás, nebo kdekoliv jinde v Evropě, si to ty rybáři udělali sami, no. Udělali si to sami a ty Francouzi si prostě pak neměli už jak kam ani sednout, tak začali bojovat a je to logický, jo, dá se to pochopit, no. Ale když jsi byl slušný rybář, choval si se normálně, tak opravdu říkám, já tam mám dneska rodinu, 5 lidí a vím, že když tam přijdu, mám kvalitní zázemí a jako nikdy jsem ho nevyužil, nepotřeboval, akorát jednou s rodinou, když jsme jeli domů, tak nám poskytli apartmán, že jsme se mohli poslední den normálně vyspat, vykoupat a vydat se tu dlouhou cestu domů, viď, no. Takže takhle. Super, super, super. No dobré, minulý rok, jak jsi pochodil, jak se ti darilo na kasíně? Hrozně jsem se těšil,
ty 3 roky utekly jako voda, říkal jsem si, já jsem tam byl předloni nebo loni, teď to říkám, bylo 2017. Nic, přijeli jsme tam, hele, mám husí kůži, teď když o tom mluvím. Prostě když tam přijíždíš, tak to není jako když jedeš klaby. Jako samozřejmě je to takový ten akční, ne stresový, ale akční pot. Ten adrenalin už je, ještě nevyndáš z auta první prout a už to jakoby se v tobě začne vařit. Najednou jdeš na ten most, začne to tam, ta tyrkysově modrá voda, jo, teď se to v tobě začne, začneš si vybavovat ty vzpomínky a už se vidíš, jak nafukuješ člun. No, ten Cassian, to je láska na celý život. My jsme byli domluvený právě s Jiříkem, se Skopíněm, že pojedeme letos. Jirka podniknul jednu výpravu předtím. Já jsem mu říkal, hele Jirko, já to nedám, ale nakonec teda to dopadlo tak, že ve firmě jsem si mohl na ten týden utíct, i když jsem si tady nadělal hromadu paseky a pak jsem makal jako kůň, ale nelituju toho a budu tam jezdit furt, no, je to fakt. Je to něco, co prostě, co tě tam táhne. Všechno. Ano. Prostě, všechno. Nedá se to ani popsat, tohle to, no. To je... Ano. A dobre, my sa teda bavíme trošku o zahraničí. Vedel by si povedať aj nejaké iné zahraničné vody, ktoré si doposiaľ navštívil? Ja si pamätám, viem, že som videl tuším nejaké video aj z Bledu, také staršie. Jo, na Bledu som byl. Tenkrát tam projížděl Lukáš Krása, když som ešte u nej pracoval, tak Lukín přijel a mluvil mi o tomhle jezeře, že tam s Gábinou zastavili a že je to neskutečný, že se klepal jak drahý pes. Ja říkám, tak mi to ukáž. Tak jsem se na to podíval, začal jsem se klepat taky, co ti budu povídat. Měsíc na to už jsem tam byl. Zase vzal jsem sebou rodinu, pojel jsem to jako rodinou dovolenou, což bylo super, protože jsme tam zažili nádherných 14 dní. Pak jsem se tam vrátil znova. Bled je super na tu rodinou dovolenou. Jsou tam krásné ryby, dají se celkem snadno pochytat. Není to zase taková žádná věda, jako třeba na Cassianu. A je tam i spousta dalších krásných vod, u kterých jsem byl, na kterých se chystám. Ale ten život rybáře je tak krátký, že nemůžeš být všude. A teďko, když mám těch povinností ještě víc, dřív jsem byl větší freeman, takže dneska už je to takový těžší, takže když si dám jednou, dvakrát zahraniční výpravu teďko v těch nadcházejících dobách, tak to bude super. Já se ještě teda zkusím vrátit k tomu minulému roku a k tomu Cassianu. Byla tam teda nějaká komplikace s tou koronou počas cesty, alebo tak, mal si něco? Nějakou kontrolu na hranicích, alebo? Já jsem to vymyslel tak, že pojedeme na noc. Takže my jsme vyjeli v 5 z Ústí nad Labem. Jeli jsme to vlastně celou noc a řekli jsme si, že se vyhneme Německu. Což bylo zásadní, protože ty Němci tady nahoře u nás, to máš tady pár kilometrů, 10 kilometrů na čáru. Takže jsem se tam byl předtím podívat a viděl jsem ty zásahy tam, ty policie a tohle říkám, ale tam přijedeme, otočíme se, jedeme zpátky. Takže jsem to vymyslel tak, že vlítneme do Rakouska a prolítneme to celý spodem. Přidali jsme si teda o 300 kilometrů navíc, byli jsme na cestě skoro 20 hodin. A takže takhle jsme to obešli a když jsme jeli zpátky, tak jsem volal na pražský konzulát a ptal jsem se, jak to teda je. Oni řekli, že žádný omezení nejsou, když nepojedeme přes Německo, že zpátky jsme se vraceli tou samou cestou mimo brennerský průsmyk a to klaplo to. Přijeli jsme domů, všechno super, kapra jsem si chytnul, o jednoho jsem přišel, potkal jsem kamarády, byl jsem šťastný jenom, že tam jsem, že tam vnímám ten vzduch, že zase jedu na tom člunu podle těch břehů a vybavoval jsem si ty vzpomínky. Čekal jsem, že tam narazím na někoho z Čechů, ale nikdo tam nebyl. Ale zase jsem ho poznal trošku jinak, je to hrozně rušný místo teďko, mraky šlapadel, mraky koupajících se, jezdí i do těch zákoutí, kde si nikdy neviděl civilistu. Francouzští rybáři si tam vesele chytají non-stop, přes noc nebalej. Myslím si, že se to dá pochopit. Jo, jestliže domluvíme se na svazu, zamaskujete se, zašijete se do lesa a vás ty narušitele z jiných zemí nevidějí a neříkají, proč vy můžem a oni ne. Takže dělají to celkem slušně, jsou zašitý v křoví, ale někteří jakoby si neberou servítky. A když jsem tam já byl, tak vlastně voda měla nějakých 27 stupňů, takže kafe
vedro, přes den se vůbec nechytali žádný kapři, takže ten můj byl vymodlený. Od toho jednoho, co jsem přišel hned druhý den ráno, kdy říkám, nebudeme vůbec nic vyndávat z člunu, protože jsme jezdili na jednou člunu s kamarádem. Jenom tiše vylezem, budeme mít složený pruty už s nástrahama připravenýma, ať tam neprošlápneme jedinou větvičku. Tak jsem to tam zhoubil, 5 minut to jelo. Bylo to neskutečný, já už jsem říkal, ty brďo, mám splníno. Bohužel jsem ho uvázal hned do první vásky, ty kapři to tam znají, kdo tam byl, tak ví, o čem mluvím. A takže jsem byl smutný celých 9 dní, než se mi podařil jeden 10-kilovej, fakt vymodlený, když už jsem nevěděl co, ale o to víc byl krásnější a zved mi tak náladu, že říkám, jedeme domů. Už je to v pohodě. Dobre, super. Postupne sa dostaňme, alebo teda ja si myslím, že môžeme prejsť na takú tú najväčšiu tému, ktorú mám na teba pripravenú, a to je vlastne tvoja značka a tvoj projekt Single Player. A skús to tak trošku od začiatku nejak zhrnúť, kedy ti vznikla nejaká taká prvotná myšlienka a kedy si vlastne začal na tom tak prvotne pracovať. No, tak to si taky pamatuju. Když si se rozčou masopustem o tom vyprávím, tak se tomu smějem. Točili jsme nějaký produktový vidko, nebo dělali jsme nějaký fotoseriály a kde jinde než v klidu, takže jsem zavolal Petrovi Braunsteinovi, je to majitel tady u nás, jezera Dělouš, kde vlastně v uvozovkách si můžu chytat, jak potřebuju, nebo natočit si vidko, nebo udělat nějaký produktový věci. Takže jsem oslovil Péťu nebo správce, šel jsem tam na jedno krásné místo, kde nikdo není. Takže jsme pracovali s Rosťou a jednoho rána jsme tam asi druhý ráno jsem se probudil. A jak ležíš na tom lehátku, tak v hlavě mi prolítlo single player. Zřejmě to bylo díky tomu, že v dřívější dobách jsem hodně hrál Xbox, Forza Motorsport a hrál jsem to hlavně v onlineu, takže jsem si vždycky vybíral single player, multiplayer, že jo. A říkám, takže to single a lítalo mi to a nejsem angličtinář, jako samozřejmě něco rozumím, něco umím kváknout, tak si říkám, hele, soulovej hráč, jo. Ale mně se nelíbilo se mi to v tom překladu, mně se to líbilo jakožto anglicky řečeno, single player, jo. Ano, jak to zní. Jak to zní a říkám si, ty hele, a to je jakoby soulová dráha a takhle jsem se to začal v té hlavě promítat. Vylezu z toho bivaku a říkám, hele, Rosťo, co to je single player? A on říká, no to jako, že hraješ sám a tady to, ne? A já říkám, no ty, vado, mě to lítá hlavou, mě to zbudilo normálně, no. Takže takhle to začalo. Až mi to hrozně vrtalo hlavou a vůbec jsem neměl v úmyslu, že to bude něco znamenat, jo, že... Ale zřejmě, nebo víceméně znamenalo, no. Znamenalo a měl jsem to v té mysli, chodil jsem s tím v hlavě, občas jsem si na to vzpomněl. Až jsem si udělal hashtag, okamžitě jsem si tam normálně udělal doménu, nevím proč, zaplatil jsem si tam hned doménu. Říkám, udělám si singleplayer.cz, než to někoho napadne zítra ráno a už to mít nebudu. Takže jsem si zaplatil tuhle doménu a to byl rok, to bylo jaro 2017, než jsme odjeli s Rosťou na Cassian. To jsme jeli vlastně potom na ten Cassian. No. A bylo to vlastně 2 roky potom, co se stala ta tragédie s mojí ženou vlastně, viď? Takže já jsem měl doma samotného kluka, 2 psy, hlídala mi ho babička, ale to dítě volalo táto kdesi a já jsem mu nechtěl říkat. No k tomu se dostanem asi, k tomu se dostanem, jak ten projekt potom vzniknul. No. No dobré, a ty teda hovoríš, že takto si ležal ráno na lehátku a napadlo ťa single player, ale mňa by zaujímalo, že jak si to vlastne potom išiel, jak si to išiel pretvoriť, že teda tak teda značka, či si tie guličky alebo tie produkty robíš sám alebo v spolupráci s niekým to šúľaš, alebo jak to je, jaký je základ tej značky, toho projektu? Ten základ byl takovej, že vlastne potom, co jsem skončil u Lukáše, Byl to smutný čas, do dneška to ve mně leží, ale muselo to tak být, Lukáš to ví, já to vím. I se mi potvrdil to, co jsem si říkal, já nechci, aby klukovi bylo 20 a řekl, hele, tati, od té doby, co umřela máma, ty jsi sjel fishing a já jsem tady do dneška sám, ty jsi na mě vyprt.
Což mi teďko řekl, říká, táto, jsem rád, že, protože pracujeme spolu, jo, Peťa, prostě jsem na něj hrdej, tluče do e-shopu, dělá úplně všechno, objednávky, balíky, já se snažím teďko vyrábět, ale v prvopočátku jsem přišel za mým dobrým kamarádem Vaškem Šrotem, který má firmu Scrapbaits, a tenkrát Vašek zakládal svoji firmu, tak jsme mě ptal na nějaké různé organizační věci nebo věci, co se kolem toho točí. Tak co jsem věděl, tak jsem mu poradil, konec konců pracoval jsem v té branži u Lukyho, takže jsem něco málo věděl. No a když jsem začal já, tak jsem přišel za Venou, říkám, Vendo, prosím tě, mohl bys mi pomoct, nedisponuju vlastní výrobou, chtěl bych nějaký produkt, pomohl bys mi tady na začátku prostě to vyrábět do doby, než se nějakým způsobem dozvím, jestli se to rozjede, dá to smysl. Jestli to klapne. Vašek se nerozmýšlel, říká, jo, Peťo, pomůžu ti, za což mu hrozně moc děkuju. Hrozně. Děkoval jsem i ve svých videích, mluvil jsem o tom. Vena je hrozný srdce člověk. Takže Vena, my do dneška spolu spolupracujeme, ale na začátku loňského roku, nebo v průběhu loňského roku, vlastně COVID, jsem se rozhodl, že se omlouvám, tady nějak blbne světlo. Pohodě. Že vlastně potřebuji svoji vlastní výrobnu. Jo. Že stal jsem se plátcem DPH, to tam přicházíš vlastně o 21%, jo. A věční ježdění a starání se, že říkám, já to musím mít přírodce a musím se do toho vrhnout sám. Zase jsem si vzpomněl na Lukáše Krásu, říkám, ty do tohohle nechoď, nebo se zblázníš. Takže dneska disponuji svojí vlastní výrobou, už si vyrábím sám, ale prvopočátek, všechno vašich šrotů. Zlato, poklad, prostě človíček na pravém místě a nikdy mu to nezapomenu. Hodně mi pomohl. Uh-huh. A teraz vlastně si, Peter, v té fáze, že už si to teda robíš sám? Mhm. Uh-huh. Uh-huh. Vyrábíme sami. Nabídnul mi pomoc Martin Patera, to je člověk, který je ve výrobě Boilisu taky 20 let, vyrábí hrozně moc lidem, ale nikdy se má výbornou práci, jak Martin říká, neměl jsem zapotřebí dělat si firmu, chci mít klidný život, nechci mít ty starosti, co máš ty, a já mu teďko hodně rozumím, co říkal, ale chodí mi hodně pomáhat, je to vlastně náš výrobní technolog, něco se rozbije nebo je nějaký problém, já tady mám lítání další, Martin se toho chopí ve svém vlastním volnu, pomůže mi, vyrábíme spolu, vymýšlíme spolu, něco vymýšlím sám, tak nějak z té rybářské praxe, nebo jsem teďko na rybách, říkám si, mělo by to být takhle, nebo mělo by být. Hrozně moc mi funguje můj tým, to jako musím říct, že mám kolem sebe hodně fajn lidi, máme skupinu, kde si hodně píšou kluci a konzultují všechny věci, předávají nám informace, co by se mohlo zlepšit a podobně, kde vidějí nějaké nedostatky, protože nemůžeš uhlídat úplně všechno, jak říkám, jsem na to sám se svým klukem. Ale jestli takhle půjde dál, tak si myslím, že letos už bychom potřebovali někoho na trvalou výpomoc. No. Už bychom potřebovali minimálně jednoho člověka, jak na výrobu, tak i na ten e-shop a na tyhle ty další věci kolem. No. Mm-hmm, jasné, super, možno niekoho osloví tento podcast. Dobre, Peters, a ten vývoj ide podľa tvojich predstav, tak jak si to predstavoval, alebo jak to, jaký to má smer? No, ja som si říkal, jeden moudrý pán mi řekl, hele Peťo, hlavne si z toho, promiňte mi, že budu sprostý neposer. A ja sa tady tu myšlenku nosím v hlavě, ale někdy jsem se z toho málem to. Ale říkám si, hele, prostě jeď step by step, v klídečku, žádný šaškování. Minulej rok vlastně na jaře jsem to, dostal jsem infarkt, normálně jsem přijel z ryb a fakt obrovský stres na těch rybách, jsem si to neužíval, už to na mě bylo moc. Takže jsem se teď hodil do jiného módu, ten mod funguje, jo, když je toho moc, tak prostě bouknu do stolu, tady to vypnu a řeknu, ono se to o jeden den nepodělá a jdu třeba tady pod firmu na ryby, nebo jedu k rodičům, nebo prostě si pustím film, jo, a
dokážu se už odreagovat a už to takhle tlačím, ale musím říct, že ono se to tlačí samo. No. Spousta spokojených zákazníků, omlouvám se i lidem, kterým nestíhám odepisovat, protože těch diskuzí na Messengeru, na WhatsAppu, znáš to sám, je hrozně moc. A když se ty diskuze rozvíjejí a píšeš, tak se to rozvíjí, že pak zjistíš, že píšeš a voláš půl dne. A to opravdu nejde. Tady musí fungovat firma. A radši říkám lidem, zavolejte mi, uděláme radši 3-minutový rychlej rozhovor po telefonu. Já nemám čas dopisovat, neberte si to osobně, omlouvám se, ale tak to prostě nejde. Tenhle ten čas nikdo nezaplatí a ty za ten půl den dokážeš udělat takový práce, která potom, když se nabaluje a zjistí, že si týden nic neudělal, tak je to hrozně špatně. No. Ano, ano, přesně tak, přesně tak. Je to žrut času, jasné. No, takže se snažím po nocích, snažím se ty otázky, co mi lidi píšou, vlastně komponovat do svých videí, kde vlastně potom se mi jenom ty lidi ozvou a třeba i děkujou, že opravdu to udělali tak a že nikdy během krátké vycházky třeba nenachytali 2 nebo 3 ryby a že jim to pomohlo a tohle to mě hrozně hřeje. No. Jasné. Super. A Peters, máte nějakou připravovanou aj novinku na 21? Hele, už je venku, je to vlastně Nutrition Full Spice, je to věc, kterou používám od doby, kdy jsme spustili YouTube, vlastně od prosince před loňskýho roku, od roku 2019. Chytali jsme na ní celou loňskou sezonu, kluci. Já jsem ji používal taky hlavně pop-up. A nachytala nám nespočetné množství kaprů. A já jsem vždycky měl strach, jestli ten bojlíz už je dokonalý, jestli už ho můžeme uvíct na trh. A chytlo se na něj spousta ryb přes 20 kilo a já jsem z toho, jako říkám, to snad jenom stojí všichni svatí, nebo to zařizuje žena v tom nebi, aby se nám s klukem zadařilo. A teďko ten podzim byl v tom krásný, že mladí kluci z rybářské školy během 2 dní ulovili 2 ryby přes 25 kilo na tady svazový vodě Labský. Měsíc na to, nebo jsem mi vlastně povedl životní úlovek, ještě větší, než mám z kasienu, tady na Labi během pár minut, jo, což byl obrovský paradox po tom, co máš nějaký to životní tažení a pak, jak jsem se před chvílí zmiňoval, boukneš do stolu, vypneš počítač, jdeš na ryby a za 5 minut ti to jede, ještě nemáš druhý prut ve vodě a vyndáš rybu vážící. Takže se mi lidi smáli, když jsme se o tom třeba před 10 lety bavili, že v Labi v 27-kilovej kapr, tak si klepali lidi na čelo a říkali, ale že bude ještě o 2 kila těžší, to jsem nevěděl. No, takže tenhle ten bojlíz NFS chytá i teďko, mám na něj teďko 2 12-kilový ryby před 14 dny, když jsem byl na stojáku, tak mi to zamrzlo. Musel jsem je vysekávat z ledu na člunu. A na jednom prutu jsem měl tu smoke squid, právě teďko mám takovou novinku, o tý ještě nechci mluvit, ale je to hodně otevřený cube. Bojlíz, který vůbec nemá povrchovou tvrdou vrstvu, ale má ji otevřenou, takže uvolňuje úplně ze všech stran. A tak jsem se říkal, teď se na mě vynoří ten kapr a bude mít v hubě tohleto, anebo bude mít NFS. A vynořil se NFS. No. I třeba kluci u Labe, co tam mám dát, já říkám, hele, co chceš, tady si vyber. Když kluci jedou, tak jim dám, že jo, berou si ode mě, nebo nakrmím plochu a chytáme v ní. No, takže máme tuhle novinku. Máme k tomu pastu, máme k tomu rozpustný bojlý saloble, máme k tomu booster. Teď k tomu uděláme ještě tuhle mnohostranně otevřenou věc, kterou říkám. A samozřejmě bojlíz. Bojlíz přesahoval jsem ho teď v posledním videu, jsem ho používal. Takže a i teďko jsem na něj chytnul minulý víkend tu nádhernou rybu, takže to no, takhle. Dobre, super, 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 paráda. Ty si mi trošku tak aj nahral na ďalšiu bojovú otázku. Ja som sa ťa chcel opýtať teda na tú vysnenú rybu, čo sa ti podarila chytiť prednedávnom. Skús to trošku opísať, tú situáciu, alebo ten deň, alebo jak to prebiehalo, čo sa stalo? No, probíhalo to tak, že ja som den predtým byl u svojho kamaráda na rybáře, je to môj nejlepší kamarád.
tenhle ten člověk, tenkrát se mnou byl na kasiénu. Poprvé 2007, tak se mnou jel a on byl vlastně u mých prvních ryb přes 20 kilo, že, na tom kasiénu. A je to takovej, on je prorok. On říká, tady nachytáš, to je kačák. Tohle říkám, hele, to je meka, tady jako se lidi trápějí, odsaď odjedou po 14 dnech bez jediného pípnutí a tohle nachytáš. Takový hrozný optimista, jo. No a já jsem před touhle s tím ulovením téhle velký ryby byl u něj na návštěvě s přítelkyní a říká, ty, já bych chtěl na ryby zase s tebou a tohle. Já říkám, hele, tak bychom mohli třeba zítra, ale nevím, mám práci. Takže když tak ti zavolám. Nicméně ráno, tady jsem to otevřel, viděl jsem tam těch 100 e-mailů a říkám, Ježíš Maria. Volám Pavlikovi, ten tady byl za 10 minut. Takže jsme jeli. No a kam on se mnou přijede, tak já vždycky chytnu rybu. Prostě, o který vůbec ji nečekám. No. A tohle to bylo i v tom případě. Hele, vole, máš tam cejna. Ten swinger lítal. Říkám, ty vado, cej nebo tloušť. No jak to zvednu, bylo to jak věšák. No a on se ten věšák rozjel, že jo. Takže se mi rozklepali kolena, říkám, ty, mám asi hezkou rybu, počítal jsem, poznáš 12-kilovou rybu, navíc teďko chytám šňůry, takže přes tu šňůru ta identifikace, jak váhová, tak nebo vůbec, jak se ta ryba chová, jestli klepe hlavou a podobně. Tak říkám, ty, to by mohl být slušný 15-17, no. Když se vyvalil poprvé u břehu, on teda nebyl vůbec vidět, on se mu furt táhnul, já jsem ho chyt z hrozný hloubky, tam bylo 12-13 metrů. Mm-hmm. Tak už se mi začaly klepat kolena. Viděl jsem ty víry a začaly jít hrozný bubliny. A říkám, ne, já mám slunce. Protože fakt ten kapr byl u dna a vůbec neklepal hlavou, nedělal vůbec takový ty základní věcičky, který ty dokážeš zhodnotit. A pak ty velký bubliny, a říkám, ty brďo, to bude sumec. No nakonec se vyvalilo šupinatý tělo, ne tak velký, jak bylo velký v tom podběráku potom. A pája říká, ty vole, ty máš 20. A já říkám, ty vole, mi neříkej, ten má 18, ne 20. Pája říká, ty jo, ten má 25, ty debile, ty jsi chytří 30. Já říkám, ne, ne, to není možný. No a byl tam pod náma kluk, který tam byl už asi 2 dny, 100 metrů pod náma. A on si myslel, že vysím, viď? Tak za náma přišel, protože de facto já nahodil prut a šel jsem rozbalovat druhý. A takže on, já neměl broďáky, on vlezl do vody, vzal ten podběrák a teďko to zvednul a říká, ty, on nejde vyndat, prostě já ho nevyndám. Já říkám, tak to sruluj, zkontroluj ploutve, vyndej ho. No a šel a klepal se víc, než já chodil po cestě, proč jsem položil na zem, tak jsem se dal ruce a říkám, to není možný. To není možný. No a když jsme ho dali na váhu, tak jsem, tak jak to já nevím ani, no to, víš, co je to paradox, prostě těch x nebo přes 20 let se harcuješ toho finančního úsilí, psychického, časového, jo, to, že ta rodina je doma a ty seš na rybách, takový ty výčitky, jo, a tyhle ty všechny věci a vždycky, když se vracíš z toho zahraničí nebo odnikat z dálky, jestli to Pálava nebo tak, tak říkáš si, kam já se pohrnu, když to tady mi to plave zřejmě pod nohama a pak tady jdeš a za 5 minut chytneš svoji životní rybu prostě téměř pod barákem nebo pod firmou, že jo, tak si říkáš, ty, to snad není pravda, bomba, prostě pocit šílený, takže říkám, zůstaneme s ním ve vodě, budeme ho držet v podběráku, okamžitě jsem volal kámošovi, co má naproti chatu člověk, který prostě ho musel vidět toho kapra, protože vím, jaký jsou spekulace rybářů, já jsem tu váhu chtěl mít potvrzenou a ten kluk tam byl za 5 minut, stejně jako fotograf, bohužel. Na kameranama bych čekal dlouho a to se nedělá, prostě aby tam ta ryba byla hodinu v podběráku, i když vím, že by se nic nestalo. Ať si každý říká, co si říká, byla zima, jo, ta voda už měla, jestli měla 10, 7, 8 stupňů, nevím, lhal bych, ale furt jsem jí kontroloval, byl jsem schopný i strach, jak jsem se mnou ten adrenalin, mě nebyla zima, jo, ta voda byla ledová, mě zima nebyla. Tak se mi klepali kolena, byl schopný ten podběrák ponořit pod vodu a nechat jí vyplavat. Já jsem měl takový strach o tu rybu, že se jí něco stane, že se najednou otočí na bok, nebo že už neodplave. No. Tohle se ti honí všecko hlavou. Naštěstí to všechno proběhlo super, tu rybu jsme fotili ve vodě a jsem rád, že tam během 15 minut ze všech koutů prostě přijeli kluci tak rychlým tempem, že nechávali auto prostě různě dobíhali tam z kopce.
No, že ty emoce prožívaly se mnou, no, a ryba klidně odplavala. Známe tu rybu. 2 měsíce předtím se chytla 27,5 kilo asi, takže to kilíčko a půl ještě dofutrovala, dožrala a když jsme ji vážili poprvé, tak jakoby říkám, ty, ona má asi přes 30, no, neměla. Měla rovných 29 kilo opravdu po odvážení saku a všeho, i jsme to nafotili. A... Takže je to za mnou, ale pokaždý, když jsem to vzpomenul, tak je to nádherný pocit, no. Je to krásný. Pecka. Takový happy end rybářský, no. Super. Takže zaslužená vydretá ryba. Paráda. Mm-hmm. Jo. A právě, že jsem ji chyt na to NFSko, viď, tak to mi potvrdilo, že ta věc může jít na trh a že tam už ta chyba v tom není, no, což se mi teď potvrdilo i minulý víkend ve vodě, která měla tuším 2,2 stupně a měl jsem na to i tu 12-kilovou rybu pod ledem, po zámrzu, takže tam už není co měnit a ten bojlíst takhle zůstane. Tohle je finální verze, no. Bombica. Dobre, super, Peter. Takže ja takto ti gratulujem. Paráda. Ďakujem moc. I všem, co mi gratulovali, možná som niektorým ani neodepsal, takže týmhle s tým spôsobom ešte ďakujem všem moc. Dobre, Peter, sprejdime trošku k tvojmu YouTube, lebo ja vždycky, keď si vyberám hostia, tak vždycky ho 2-3 dní pozerám si o ňom nejaké články, teda čo má, aké fotky, profily na sociálnych sieťach a samozrejme YouTube. Uh-huh. A no, ty máš akože YouTube vyšpičkovaný, tak to musím povedať, že akože taký ten high level úplne. Ďakujem. Videl som tam aj, že ty tam vlastne s niekým spolupracuješ, to je nejaký tvoj kameraman alebo fotograf, alebo to máte spolu, alebo jaká je tam spolupráca? Hele, to je Jirka Solnička alias Affected, vole, alias Fousáč. Je to hrozný zvíře natáčecí. Bez Jirky by to nešlo. Jirka je 50% toho všeho. Možná 60%. Já jsem jenom ten herec a prostě bez Jirky by to neexistovalo. Nešlo by to. Já jsem svůj vlastní YouTube chtěl, samozřejmě. Jirka se mnou spolupracuje už dlouho, nechci kecat, jestli 6-7 let, protože tenkrát jsme pracovali pro Lukáše spolu, protože já jsem vedl pro Lukáše člověka, který by mu tvořil nějaký kvalitní materiál spolupráci se mnou. Takže tam jsme sedli dohromady, Jirka je ústecký, já jsem ho odtáhl vždycky do Pardubic, tam jsme natočili věci, jeli jsme zpátky, nebo jsme to dělali tady u nás v Ústí. S Jirkou jsem zůstal do té doby v kontaktu, až vlastně jsme se zase spojili a v roce 2017 jsme si řekli, že bychom mohli něco začít dělat. Čas běžel, najednou bylo 2019, podzim, a říká, jdeme na to, zkusíme to. Konec konců v dnešní době ten YouTube je prostě výborný k funkčnosti té firmy, stejně jako sociální sítě, Instagram, Facebook, Twitter, že jo. Tyhle věci já už de facto jakoby jsem měl připravený a ten YouTube mi scházel, takže jsme do toho skočili jsme právě do toho v tom prosinci, kdy jsme natočili to první video, ale vyprovokoval to vlastně můj syn. Já jsem byl na jednom jednání v Praze, bylo to v neděli, pozdě večer, jeli jsme z Prahy a na dálnici mi říká, tyhle táto, hele, koukej, tady největší český YouTuber Pedro. Tady dělá soutěž o 100 000 kanál a říká, že musí někdo natočit video, poslat ho tam, něco tam namluvit. A to, takže já hned Fousáčovi volal. Já říkám, já zavolám Jirkovi a co na to řekne, viď? Takže voláme Jirkovi a bylo 9:30 večer. Jirka mi to zvednul, protože taky Jirka streamuje, takže byl normálně na signálu. No, když jsme dělali z těch, to bylo upečený. Teď tady jdeme natáčet a uděláme promo prostě na Pedrův kanál video, což se hrozně chytlo. Za 3 dny jsem přijel autem před firmu, mladý vyskočil z okna málem a řve, táto, dělej pojď počítači. Pedro nás tady normálně zmiňuje, říká, že bomba a tohle z toho. A normálně jsme jakoby na předních pozicích. Já říkám, ne, jo, pojď se podívat. Já jsem čekal, že tam skočí jakoby profíci, viď, že normálně to, ale co si budem povídat, Jirka je profesionální kameraman. Takže jsme to stvárnili, měli jsme spoustu
spoustu záběrů, který jsme schovávali, který jsme měli třeba už 3-4 roky natočený. Z toho jsme udělali tuhle promo a do toho jsme šli ještě něco dotočit, plus ty řeči nebo ty podmínky, které tam Pedro kladl. No a tip-top jsme to prohráli, byli jsme druhý teda. Do dneška jsem za to rád. My jsme i za Pedrem byli vlastně natáčet, takže s Pedrem tak nějak jsem byl v kontaktu. Udělali jsme spolu rybářský video, že jo, a tam jsme vlastně došli k tomu, že bylo dobře, že jsme to nevyhráli, protože bylo by to super dostat kanál ze 100 tisíci lidma, ale nemohl bys být na to právem hrdej, pokud jsi to nevybudoval sám od píky, že jo. Takže jsme na to začali tlačit na tu pilu, že jsme chodili natáčet každý druhý den vlastně přes půl roku. Ale je to časový, jakoby časový interval krátký, ale ať si to jde někdo zkusit. Natáčet každý druhý den, slíz z lešení, vysrat se na stavbu, vypadnout z firmy, nechat tady toho kluka v tom se máchat a jít točit video, ve kterém ti za minutu hromada hejterů napíše takové věci, že by mi spíš měli poslat své adresy, abych si je objel a hezky si to s nima vyřešil, víš? Ano, nemá, ano, nikdo, nemá nikdo píchu, nikdo neví, co zatím je, co to je za sebe oběť. Samozřejmě děláš to, protože to chceš dělat, já tady nenaříkám, jo? Já to dělám hrozně rád. I když teďko ta korona to zpomalila, Jirko má malý miminko a já to chápu, že nepůjde ven, aby neohrozil svoji ani roční nebo deseti, dneska je 10 měsíců malý. Takže aby ji neohrozil, já to chápu, i když jsme teďko na chvilku vyběhli před 14 dny. Takže se omlouvám zase, jako to děláme v každém videu, že jsme tolik netočili, ale ta tvorba je taková, jaká je. Já se tam snažím lidem dávat ty vědomosti, které jsem vlastně za ty léta nabil. Není to žádná sranda vytvořit ten obsah, vymyslet to tak, aby to mělo hlavu a patu a už vůbec není sranda za 3 hodiny natáčení ještě chytnout do toho rybu, jo. Takže když tam pak přijde nějaká 16 nebo chytneš ve 2-stupňový vodě 16 na Labi, tak prostě máš hroznou radost. Ta radost v tom videu je opravdová, neskrytá, jsou to opravdové emoce. A hrozně díky těm odběratelům, díky těm lidem, kteří nám to tam, který nám to hypli ten kanál. A my dneska, tuším, teď jsem akorát koukal, tam máme skoro 12 000 odběratelů během půl roka. Jsme vlastně převálcovali všechny renovované YouTube kanály rybářský, že jo. Tím jako si na nic nehraju, prostě asi to tak je. Nečekal jsem to vůbec, koukám, jsem za to hrozně vděčný a to mě žene dál. No. Super, super, super. Presne tak, jak si to povedal, je úplně jednoduché napísať za 2 minuty nějaký hejt, ale nech si to tí chalani všetci skúsia, jaké to je natočit něco a ještě v také kvalitě. Jasné, no, jasné. Jasný. Ale jak říkám ještě jednou, velká zásluha Jirka Affect Solnička. To prostě bez Jirky by to nešlo. Jirka inovativní kameraman, spolu přicházíme na věci, že natáčíme prostě jinak. Máme spoustu věcí schovaných. Mohli bychom teďko vystřelit nádherný proma nebo sestřihy. Máme studiový zvuky. Máme to všecko jakoby vymyšlený. A ty videa, co jsou teďko, tak Jirka říká to, nechci říkat, co říká, je to sprostý, ale prej to není dobrý video ještě. Takže chci vidět, až tam vloží to, co má připraveného, jak bude vypadat to dobrý video. No. Super. Ale konec slibů. Až budou skutky, tak budou skutky a čas ukáže. Jasné, super, paráda. Dobre, prejdeme teda ešte na jednu takú, alebo máme ešte pred sebou také 2 témy a potom prejdeme k diskusii. A ja som postrehol, že ty si absolvoval jesenný špeciál na IBCC. Jo. Peters, čo ty a preteky? Ja závody miluju. Mám je hrozně rád, i když nemám na ně čas a některé závody už mi ukázaly prostě, že mám to jako spousta závodníků prokouklý. Je to o losu, je to o dobrým losu, je to potom o tom, jakým máš parťáka. Já mám štěstí, že toho parťáka mám špičku, prostě to je Terminátor.
to je Pepa Malý, prostě z Pardubic, můj rybářský parťák od počátku LK Bates, kde mě vlastně Lukáš s ním seznámil, takže Pepína dneska znám, já nevím, 15 let a ty závody dokážou být spravedlivý a nespravedlivý, jo? Jak říkám, je to tady o těch aspektech, už jsem si řekl, že na žádný závody v životě nepojedu, ale něco ve mně z toho závodění je, utkvělo, jezdil jsem ze Plínské Šíravy, miluju ten závod u vás na Slovensku, je to jeden z nejtěžších, jako náročných na fyzickou kondici, když se ti to tam rozjezdí, tak vím, jaký to je, nespat 3 noci a mít halucinace prostě z toho, jak nespíš a soustředit se, obrovský vlny, někdy je to i boj o život, jo, když zakážou ti na vodu. Ono totiž u břehu je to vždycky jiný, jo, to oni ty lidi, kteří neznají tyhle velké vody, u břehu jsou půlmetrový vlny, ale tam v prostředku jsou 1,5 metru velký vlny. Já jsem to i s Lukášem Krásou poznal na Balatoni, když jsme byli, já ti teďko neřím, my jsme tam byli 2.15, ještě než IBCC vůbec se začalo, tak už jsme tam s Lukášem byli na rybách a já jsem tenkrát vjel do vln, že jsem musel vyhodit kotvu a minko ta 55 mě nechtěla vrátit na břeh a tam jsem fakt bojoval o život. Stalo se mi to i v Itálii na Pusiánu, že Italové říkali, nikam nejezdi a já jsem se stěhoval a no, to bylo taky story, tam jsem taky málem umřel, ale miluju závody, chci zase začít závodit minimálně jednou ročně, ale chci jezdit ty velký závody, kde opravdu rovnáš síly s těma špičkama český, slovenský nebo zahraniční kapraziny a kdy už z toho fakt můžeš mít pocit, že když nějak zaboduješ, že už je to zadosti učinění a že to není jenom o tom, že jsi dobře losnul. Hej, hej. Takže jedeme znova na Balaton, už jsme přihlášení. Mm-hmm. Jedeme znova a to, že jsem se tam dostal loni, tak to bylo díky Markovi Sochovičovi. Tohle je hrozně moudrý pán, je to člověk, který mi hodně pomohl, poradil, komunikujeme spolu a on mi nabídnul tuhle šanci tam jet, takže jsem to uvítal, zavolal jsem parťákovi Pepčovi, takže do toho jdeme ve stejném složení letos znova a už budeme mít vlastního publikátora, takže si myslím, že i ty informace z toho závodu budou lepší ještě než když jsem to dělal sám. Ono totiž závodit, příprava krmení, jezdit na vodu, všechno připravovat, není sranda a do toho ještě publikovat a dělat online, jo. To jsem teďko si to tam vyzkoušel a jako to je na krev, no. Takže mm-hmm. já se těším, jaký to bude teďko, když tam s náma pojede Míša Šenkeříku, který vlastně je u mě v týmu a jel lodi s klukama. On Mick Bates a vyhrál to s tíma. Takže hustý, takže Míša jakoby ví, do čeho jde, co to znamená, takže super, super. Paráda, paráda. A teraz na jeseň teda, čo sa tam stalo, čo ste vylosovali a jaký ste mali priebeh, jak sa vám darilo? Čoveče, my sme vylosovali místo, kde ja som shodou okolností byl s tím Lukášem, byl jsem kilometr od toho. Je to taková velká zátoka, tam byla povolená nějaká ta vyvážka, ale ta zátoka je utopená vlastně do břehu, že i ty, když je, oni tam teďko přidali na 100 metrů zavážku navíc, na té jižní straně tam přidali ještě víc, jo, a aby si tam lidi mohli šáhnout po těch rybách, ale my, když jsme z toho našeho místa vlastně vyjeli na tu zavážku prodlouženou, tak ani zdaleka jsme neminuli ty hlavní břehy toho Balatonu. Mm-hmm. A tadyhle do té zátoky i podle rozhodčího, co jsme tam měli, maršála, tak říkal, hele, já tady mám chatu, ty ryby sem najíždějí prostě z jara, tak tady něco chytnu, jinak přes rok chytnu nějakou rybu sporadicky, ale aby to tady byl nějaký masakr. On nám spíš nechtěl zkazit náladu, on nám to řekl až na konci, ale já už jsem to věděl. Já už jsem to od začátku viděl, nicméně druhý den jsme měli dubla záběr. Na tom jednom prutu vůbec nic nebylo, chytali jsme přešňury, takže ta informace na tom záběr, přes ten záběr byla okamžitá. A na tom druhém prutě jsme měli kapra, kterýho jsme pustili, byl nebodovaný, byl malej, takže jsme ho pustili a říkám si, ty, nám se to teďko rozjezdí. Navíc jsme tam ještě našli mušlový pole o rozloze basketbalového hřiště, což nám jako dalo takovou šťávu do žil, že říkám, hele, ty, my tady máme šanci normálně zabodovat.
že jsme ze zavážek stahovali mušle na háčkách a měli jsme na olovech už obrovský olova, normálně za 24 hodin, nebo za 20 hodin, než si převez, tak si měl obrovský olova mušlema, jo. Takže tam bylo všechno v pořádku, pokládali jsme ty montáže normálně jak na zámkovou dlažbu, takže všechno úplně super. To, co prostě na Balatonu chceš, tak to jsme našli. Bylo to v půlce sektoru, takže nás zleva zprava nemohl nikdo ohrozit. No, ale celý sektor hořel, pak až kluci ze Slovenska asi 300 metrů od nás něco chytli, ale na výhru to nestačilo, možná na sektor. Takže neměli jsme dobrý místo, no. Ale když jsem tam byl s Lukášem, tak jsme si tam šáhli na brutální ryby, mám tam 25 kg lisce chyceného na Balatonu. Myslím si, že to možná je i největší ulovený lisec s Čechem tam na Balatonu. Vím, že Honza Dadinho tam chytnul brutálního šupináče po dobu závodu. A těším se letos, no, těším se letos, ale zase říkám, no, bude to o tom, o té šťastné ruce, ale Míša Šenkeřík si to vyžere a bude losovat. Minulý rok se jim to zadařilo, takže asi to bude na něm, no. Dobre, super, super. No hovoríš teda, že 2021 IBCC už je vybavené. Čo ešte plánuješ na tento rok? Hodně pracovat. Hodně pracovat. Jestli mi loni přišli, řeknu 5, možná 10, ať nejsem skromný, nebo ať si neubírám nekladných e-mailů, takže chci to snížit minimálně o polovinu, aby, nebo nejlépe, aby nepřišel žádný e-mail, že někomu něco nepřišlo, nebo že to, ale víš, v tom všem schonu, v tom fofru, tady s mladým, prostě když je ta sezona, ty lidi samozřejmě nakupujou víc, vzdělávají víc toho bojlízu, že jo, a tohle sto. A my zapomeneme občas něco dát do balíku, přehlídneš na té výdejce, že tam máš dát dva kusy, dáš tam jeden. Za to se omlouvám, lidičky, nicméně okamžitě ten produkt, když se lidi ozvou, což my zjistíme jenom, když se ozvou, že jsme zapomněli, tak posíláme bezpoštovního okamžitě zdarma, bezpoštovního ten produkt, aby ten zákazník ho měl. Snažíme se to posílat tak, aby to lidi měli do víkendu. Někdy bohužel ty zásilkovky fungují, takže to nestihneme. Ale chtěl bych hodně pracovat tak, aby ty zákazníci byli spokojení a abych, řeknu, v pátek mohl po obědě říct, tak jo, super, zvládli jsme tenhle ten týden a můžu jet v klidu chytat ryby nebo být na výrobně, aby zase bylo připravíno a nebo doplňovat zásoby, zajet pro suroviny a podobně, že jo, takže tohle to je moje krédo, no a chytnout toho samého kapra o kilo těžšího. To jako, to by bylo super, no. Budu se držet řeky, budu hodně dávat proudnímu úseku asi, protože ten je pořád neprobádaný a měli jsme tam 30 kilo 20 rybu na jaře, že jo, což taky hodně lidí neskouslo, ale prostě ta ryba tolik měla a tuhle rybu chytnout, tak asi bych zavolal někoho hodně oficiálního, abych to měl potvrzený. Dobré, super. A plánuješ aj nějaké zahraničí? Uvidíme. Nechci nic plánovat. My jsme vždycky vyjížděli s parťákem, s Pepčou Malým spontánně. V pátek mi Pepa zavolal, jdem na ryby, já říkám kam, tady po Čechách. Pepa říká, ne, zahraničí. V úterý ráno jsme byli na kasiénu. Tak ti to řeknu. Jasné. Takže takhle my jsme jezdili na ryby, že jsme dokázali na ty ryby odjet na 20 dní a nemuseli jsme nic plánovat půl roku dopředu. Jo. Takže teď je možný, že mi Pepíček zavolá, jestli kouká a zase mě jak vyburcuje, ale jak říkám, chci se věnovat té práci a těm lidem a komunikovat s týmem a těch lidí co nejvíc spokojený a posuneme se zase o nějaký krok dál. Jasné, rozumím, super. A dobre, môžeme prejsť teda k tej diskusii a k otázkam od našich divákov. Ja som dával aj včera storíčku a máme tu aj dole pár otázok z dnešného chatu. A prvá otázka je od Mareka. Marek sa pýta, prečo si sa rozhodol pre vlastnú značku? Dôvod. Ale ono je to úplne jednoduchý. Když seš 4-letí v nejaký branži nebo chytáš ty ryby, miluješ to. A pak seš 13 let u firmy, která dneska je, dejme tomu, jedním z monopolů ve výrobě návnat a nástrah. A najednou se ocitneš ve svém rodném městě, tak si řekneš, ty, co já vlastně umím.
Já umím vzduchotechniku a já umím chytat ryby. Takže jenom blázen by začal dělat dvě věci najednou, ale já blázen jsem. Takže jsem udělal jednu firmu na vzduchotechniku. Dneska ta firma je vlastně, existuje single player SRO vzduchotechnika, existuje single player baits, nebo carp fishing represent, jak je to zaregistrovaný. A takže to bylo jednoduché, no. Začneme dělat rybářský návnady, nástrahy a nepůjdeme si pro úvěr do banky, musíme si na to tvrdě vydělat. Vydělali jsme, dostali jsme kvůli tomu infarkt a takhle to vzniklo, no. Prostě takhle to vzniklo a to lehátko, ten single player v hlavě, co to je, tak pak mi to docvaklo. Najednou si samostatný hráč ve svém městě, tak co máš dělat, no. A je to tak, jak říkám. Takže takhle to nějako bylo. No. Jasné. A bude dál. Jasné, dobré, super, díky. A Karlito Carp Fishing BB sa pýta, čím sa riadiš pri výbere nového miesta na rieke? Čím sa řídim? Spíš je to o tom ročním období. Je to o té migraci ryb. Jo. Ono to není tak, že tamhle se chytla dvacka, tam pojedeš a ta dvacka tam kouká z vody a čekáš, tam přijdeš a nahodíš. Ono někdy klíčem k úspěchu je to jet pomalejš autem na ty ryby a dívat se na tu řeku. Vidíš vyskočit jednoho kapra, tak já zastavím a dokážu tam půl hodiny sedět na svodidle. Klidně si jít k autu, vyndat vařiču, vařit si kafe a čumět tam hodinu do vody, jak to dělají kluci ze zahraničních videí a podobně. Tak tohle je hrozně zlomový. Tam klidně vyndám jeden prut, dám tam popku i na řece, teďko poslední 3 roky chytám i popky na řece, normálně funguje to, je to super. A tohle je někdy klíčový, no. A tím vlastně, jak u té řeky seš furt, tak sleduješ tu migraci, znáš to, kde jsou v srpnu, víš, kde jsou potom v listopadu, že jsou v zimě, to jsou tamhle zašitý v hrázích někde, když ty hrázy nejsou, tak jsou v té jiné hrázi, když tam nejsou taky, tak musíš jít do té třetí. Takže lítáš teďko, dneska lítám s Deeperem, že jo, nebo říkám, mám tým Jirka Hes, takže přijel si ke mně pro kouly, vzal kouly, proházel to, za chvíli mi volá, jo, jsou tam, nejsou tam, takže zkus to tamhle, nebo mi zavolal, ale našel jsem je tamhle. Takže takhle to děláme, no. Nebo ty hotpointy už znáš, ale dneska ty hotpointy jsou tolik okupovaný, že už je to takový doskočiště, že už se mi tam moc nechce, no. Že už ano. Spíš si najdu nový místo a buď tam schořím jako papír, a nebo narazíš na tu rybu jako minulej týden a máš z toho hroznou radost. Větší, než kdyby se zvrátil na tyhle místa, které už vlastně v uvozovkách jsou propálený. No. Ano, jasně, rozumím. A stejně propálili jsme se sami, jo. To je, někdo na to může mít nějaký názor, ale sociální sítě, fotky, tomu se neobráníš. Dneska lidi podle fotky dokážou to místo najít a ať to fotíš, jak to fotíš. Museli bychom si asi fotit za bivakama nebo tak, ale i ty bivaky jsou vidět, ty auta jsou vidět a ty stalkři prostě kolem té vody jezdí. Takže výběr místa, hele, fakt hledej. Není recept, abych ti řekl, prostě super jsou točáky, jo. Koukat na točáky. Tam, kde se listí vrací zpátky, tam, kde vidíš třeba vláčet lidi, tak tohle to bývají dobrý místa. Takhle, no. A hlavně jezdit na ty ryby, no. Zkoušet to. V létě podjez. Na podzim nadjez. Velká voda nadjez. Zkoušet. Ale přijedeš velká voda nadjez a nic. Přijedeš v létě podjez a nic. Zase pokus omyl zkoušet, ale časem prostě to zjistíš, no. Zjistíš, anebo sedneš na blind a nachytáš, že koukáš, no. Mm-hmm. To je prostě kaprarina, jasné. Ale klasika sledovat tu vodu, jet autem, zastavit po 5 kilometrech nebo za zatáčku, zase koukat chvíli. Jo, není to o tom, někdo přijede, začne stavět bivak a tohle, já si vydám nejdřív prut na novém místě, nadám si 100 olůvko, prohážu si to dno, poťukám si to, že jo, ten přenos toho olova přes ten monofil nebo šňůru do blanku prutu, cítím to, jak to olovo dopadne, jestli dopadne do 2 centimetrového bláta, nebo jestli dopadne na kámen, jestli dopadne do písku, jo, což konec konců. Někdo řekne, tam je bahno, to není bahno, to je písek. Jo.
Dá se to zjistit markrovacím olovem, který vyndáš z části špinavý, nebo když najdeš mušle, zadrháváš, řekneš, ty brďo, tak tam je štěrk, ale zjistíš, že to olovo je tak poškrábalý, posléze nahodíš montáž, jo, a nakonec vyndáš na ní mušly. Tak tohle to jsou takový místa, který se vyplatí okupovat a zkoušet je dál. No. Áno, áno, áno. A dobre, máme tu ďalšiu otázku od Davida. David sa pýta, že či si niekedy chytal na Labi okolo Kolína. Na Labi okolo Kolína chytal jsem, ale to Labičko je tam tak malý, jezdí tam hodně lidí, že jsem u toho upustil. I když letos na jaře jsem tam byl za svým skvělým kamarádem, obrovským labákem Petrem Vencem, takže já jsem tam byl pro suroviny a tak jsem tam hned udělal víkend. Udělal jsem tam víkend s přítelkyní a s jeho přítelkyní. Zaspomínal jsem si, je to tam krásný, mám to tam rád. Určitě bych se chtěl tam zase zavítat, podívat se tam. Chci se stavit i za Lukášem Krásou, protože chci ho vidět i můj Petr, můj syn. Takže jsme si s Lukem volali teď před koncem roku. Určitě bych tam zavítal. Nechci říkat, kam jsem tam jezdil. Nechci ty místa označovat, protože respektuju kluky o tamtáč, že si tam taky chtějí ty poslední kousíčky břehu uchovat pro sebe. Ale je to tam takový kanál, stejně jako tady u nás, to Labe, ta ryba proplouvá a předkrmovat, zkoušet, zase jiný místa, sledovat tu vodu, věřit sám sobě, svým informacím nebo informacím dneska je 100% jakoby na tisíce, že jo, takže ale jo, chytal jsem. Mají tam i nádhernou pískovnu samozřejmě, kolem ní to Labe teče a takže jo. A já jsem to tam měl hrozně blízko, že jo, z firmy, když jsem tam působil, tak ty nočky a tohle s Jirkou, s Kopexem a Jenem, jsme se scházeli na nočky nebo s různýma dalšíma lidma. Takže tam to Labíčko. A má to svý kouzlo, já tomu říkám potůček tam, že u nás už seš na Nilu, ale někdy jsem tam taky dostal pěkně na prdel. Není to jako, že bys chytal na menší rozloze, že to Labe je menší, že najednou ty ryby nachytáš jednodušeji, není to tak. Áno, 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 jasné. Tuto je teraz taký zaujímavý dotaz, to není ani otázka. Lidi ako Peters, Tešinský, Krása, Nikla a další by měli být ve vedení rybářského svazu. Neuvažuješ někdy? Hele, neuvažuju, protože za prvý, nemám na to čas. Jo, to už bych nedělal tyhle dvě věci, co dělám pořádně. Ono ve finále se říká, jestli chceš dělat něco pořádně, tak dělej jednu věc, že jo. Ale když člověk chce, tak to jde. Ale tohle to... já se na to dívám jinak jako kaprář. Jinak se na to bude dívat jiný rybář. Jinak se na to bude dívat rybář, kterýho ty kapři vůbec nezajímají. Takže bych tam byl spíš zaujatý asi vůči tomu svýmu životnímu stylu. Takže ne. Myslím si, že ty lidi, co to tady u nás dělají, to dělají dobře. Když se bavíme o ČRS Ústí nad Labem nebo Severočeský, tady u nás územní svaz Ústí nad Labem. Jsou to skvělí lidi, rád bych jim třeba vypomohl, ale vypomáháme třeba tím, že teď máme zorganizovaný pod záštitou single player druhý ročník úklidu kolem Labe, kde jsme loni pozbírali 2,5 tuny odpadků. Takže teďko se hlásí hrozně moc lidí, další auta, další dodávky, takže letos odvezeme 10 tun odpadu. Takže kdo chce, přijeďte, ty vado, jste vítaný. Takže já radši pomůžu takhle, jo, se svým týmem a s lidma, s dobrovolníkama, co přijedou, s klukama. Ale do tohohle se montovat nebudu. Rád přispěju, dělal jsem i studii na ministerstvo kvůli chytání non-stop a dospěl jsem k tomu, že by to asi nedělalo dobrotu, jako chytat u nás non-stop. Dovedeš si představit, ty zvěrstva se samozřejmě dějou nejvíc přes den, ale jaký by se děli v noci. Takže jsem rád, že tady zařídil Kuba Wagner, ať si každý říká, co si říká, na Kubu nadává, každý jak nadává. Kuba nás proslavil jako český stát, proslavil nás celosvětově, je to celosvětový rybář uznávaný a zařídil nám tady aspoň tu dobu, že můžeme chytat do 10 a můžeme nahazovat ráno v 5, což mi bohatě stačí. A abych šel jiným příkladem, tak já dneska vytahuju, už nechytám non-stop, nehodlám to dělat, i když mám hrozný vztahy, jako to tam nechat, že jo, a
vím, že ty ryby prostě jdou v noci, že bych je nachytal v noci, ale nedělám to z principu, nedělám to kvůli svý vlastní pověsti, nedělám to tak, abych šel těm mladým rybářům příkladem a asi chci nechat ty ryby odpočinout taky. No. Dobre, dobre, super, super, jasné. A Marcel Perkeš sa pýta, obľúbené boilies tvoje? Oblíbený boilies. Všeobecne v portfóliu teďko mám tři druhy. Máme tam Sweetfish, Smoke Squid, máme tam teď to NFS-ko. Takže to NFS-ko number one celosezóně, chytaný boilies, popky. Nezanevřu nikdy na Smoke Squid, je to ojedinělá příchuť, je to zauzená oliheň, tenhle boilies mě vytáhnul z brindy hrozně krát. Plno lidí, kteří se na Labi a na různých revírech trápili, tak si na ně splnili svoje sny. Nachytali si osobáky i během roka. Tady mám kluka, který si chytnul snad čtyřikrát osobák. Takže nedá se říct, co bych měl nejradši, ale jo, ještě tam máme tu Sweetfishku, ale tu chci, aby prošel upgradem, protože už to tady zkoušíme, už to dáváme dokupy. Ale chci chytat oliheň, dochytat oliheň, chci chytat koření, chytám koření, ale zase, když se vrátíme k videím, loni jsem chytal hodně tu oliheň, chytal jsem ji v té dvoustupňové vodě, taky ten bojilý se ho připravu tak, aby bylo celoručně použitelný, aby odbalovalo, aby si za 24 hodin nevyndal takovou kouli, kterou jsem tam před 24 hodinama nahodil. Konec konců to nikdo nechce, že jo, a takhle, no. Takže můj oblíbený vyloženě boilies, miluju popky. Miluju chytání na pop-up, na single pop-up. To mi nikdo nebeme. Dřív to bylo tajemství. Stejně jako chytání ve sloupci, chytání zigrik, to prostě zbožňuju. Nikdo to se s tím nerad váže. Ale jakmile si do toho dostaneš, tak je to mašinérie. A pak, když všichni jsou mrtví a ty tam přijdeš a uděláš 8 záběrů na vycházce, když domů naplněj. A nemusí to být velký ryby, že jo, ale prostě zachytáš si, zablbneš se, když domů jistým způsobem ukojený. Takže já tohle to neřeším, no. Neřeším. Super. Dobré, super, jasné. A Milky 06 sa pýta, že podľa čoho sa rozhoduješ, kedy ideš chytať pop-up a kedy ideš chytať na dno? Je to jednoduchý. Když jdu třeba na delší výpravu, jo, třeba řeknu na 3 dny nebo na víkend, tak se snažím krmit boilísem. Vždycky krmím boilísem, na který chytám. Já nemám krmný boilies, nebo uvažujeme samozřejmě o krmném boilísu, ale de facto já jsem u Lukáše chytal pult nebo regál, jak se říká, a to dělám i s mým boilísem. Nevyrábím si na výrobě něco speciálního. Jestli je někde na fotce vidět něco jiného, než je v mém portfoliu, tak je to právě to, že to zkouším a potom to bude uvedený na trh. Ale tyhle ty další výpravy krmím boilísem, nejlépe začínám rozpustným boilísem, protože máme portfoliu. A do toho, abych udělal rychlej kontakt s rybou, chytám plovky. Jakmile udělám kontakt s rybou, dávám 2 24, nebo dám 1 20, nebo dám paňáčka nebo snowmana na jeden prut a ten druhý prut aktivně rybařím. Jo, nebudu tam mrhat celý víkend tím, že tam budu čekat s 2 24 na to, jestli do neděle zabere ryba, to ne. Já prostě chci jedním prutem chytat aktivně, chci si zablbnout, jak se říká, konec konců, kvůli tomu jdeš na ty ryby, že jo, chceš si chytnout rybu. A takže takhle, no, takhle. Když pojedu na dlouho, tak samozřejmě toho boilísu povezu víc a čím víc záběru budu mít, tím víc tam toho budu sypat. A jsou různý fáze, etapy roku před třením, kdy dokážu za víkend skrmit klidně 20 kilo boilísu, ale ty ryby nachytám. Když ty ryby nebudou brát, tak to neskrmím. Ale není nic horšího, než být u vody, najedou ti ryby a ten boilies, aby ti došel. Takže vždycky sebou vezu nějakou rezervičku a hodněkrát v neděli volám, že v pondělí nepřijdu. Jo. Takže musíš mít náhradní plán a být se šéfem v práci domluvený, že se může stát, že v některých těchto částích roka prostě v pondělí v práci nebudeš, protože to jezdí. Jo. Jasné, no, ale já jsem dneska svým šéfem, takže zavolám mladýmu, jestli to zvládne a třeba to prodloužím a v pondělí přijdu dopoledne a pak to nějak doženem, ale že bych tam už seděl týden v kuse, to už se jen tak nestane. Áno, jasné, rozumiem.
Dobre, FF Fishing sa pýta, či je možno sa dostať do týmu single player, a keď áno, tak jak? V podstatě je to možný, je to možný. Já mám úzký tým spolupracovníků, jakoby kluků, kteří jsou se mnou od prvopočátku. Tam se to rozlišuje, hele, řeknu to na rovinu, říkám to každému, kdo zavolá. Je to tak, že kup si produkt, chytej ten produkt, něco chytni, ukaž, co je v tobě, nějakou svoji kreativitu, nějakou fotku, vytvoř nějaký materiál. Pošli mi ten materiál, nebo oslov mě, ukaž mi ten materiál, já tě okamžitě začnu sledovat, aniž bys to věděl, tak já tě sleduju. Já to vidím a já se třeba za půl roku ozvu, protože vidím, že to dává smysl a že ty chceš ten materiál tvořit, protože já jsem si to u Lukáše musel taky hrozně vydřít a dneska není nic zadarmo a chci, aby ta odměna byla po zásluze, jako jo, aby to nebylo, nechci, aby to znělo namyšleně nebo nějak, neberte si to osobně, ale je to tak, jo, to bych de facto mohl mít 300 testerů nebo spolupracovníků a to nikam nevede, jo, takže kup si ten produkt, ukaž nějakou práci a já jsem hodně, hodně spravedlivý a tolerantní člověk, který to dokáže tu práci potom ocenit. Presne tak, ukáž, čo dokážeš a... A uvidíme. Dobre, super, super, jasné. A veľa otázok mi chodilo, Peters, na Aqvu. To je asi taká tvoja srdcovka, že? Jo, jo. A tuto sa pýta Vojtech, jak si sa dostal ke značce Aqua Products? Pamätáš si nejaký prvý impuls? Prvý impuls. Ja som Aqua Product mne zajímal od roku 2005. Oni tuším začínali nejak v 99. začínali. A já jsem právě 2-5 jsem to někde zahlíd, už ani nevím kde. A přijel jsem 2-7 na ten kasír a našel jsem tam starý Karl Volt v křoví. A v tom byl Aquaprodukt, Witchwood, že jo, a tyhle ty věci. Takže jsem se v tom začal hrozně štrachat a když jsem přijel do Čech, tak jsem si hned z Anglie objednal první věci, takže od roku 2007 ty produkty používám, byly to obaly na pruty, obal na foťák, to mám do dneška, takhle budu skračovat zipem, jo. A ten zip, kolik je to let dneska, 14 let, prostě nezničitelný. Skvělý materiál, ani jednou mi to nepromoklo. No a teďko vlastně před třemi lety, nebo nevím, kdy to Karel přitáhl do Čech, jestli to byl rok 2015 nebo 2016, tak jsem dostal nabídku právě přes Karla Nikla být oficiálně v týmu Aquaprodukt. Takže tam nebylo co řešit, to byl můj sen. Já ty věci miluju, já jsem měl kompletního Neša, já měl kompletního Foxe, kompletní ESP. Měl jsem 5 Titanů, 3 Tempesty, všecko, Tracker super. Ale prostě ta Aqua, to je srdcovka, no. To je věc, která i kdyby mě z toho týmu vyloučili, tak prostě to budu to používat, ty produkty, a asi bych do ničeho jiného nešel. Je to kompatibilní s Kordou, miluju Kordu, jo, to používám od doby, kdy to jsem dorazil do republiky, nevím, do to jsem přitáhl první, ale od té doby to používám, tyhle ty produkty. Takže je to i kompatibilní s tímhle s tím a takže, kdybych, Aqua srdcovka. A tuhle spolupráci mi právě nabídl Karel Nikl, takže takhle a vlastně já to i vedu, to portfolio Aqua Product, že jo. Takže k tomu mám velký přístup a propaguju to, protože vím, že to je kvalita. Je to super věc, prodali jsme toho spoustu. Nemám na to jedinou reklamaci, to musím říct, že nemám na Aqua Product jedinou reklamaci. Jo, takže jsem rád, že tluču do něčeho, co fakt dává smysl. Dobre, máme tu ďalšiu otázku, Nikolas. Kunes sa pýta, a možno, že to ani není tak otázka na teba, ale na Jirku. Jaké používate mikrofóny? Či by si vedel povedať? Mikrofóny. Jirka má od Rodeu porty. Je to taková malá čtverhranná krabička. Stojí to kolem 5 000. Já jsem si ji teď kupoval na firmu taky na jaře.
protože jsme si řekli, že ty videa někdy, bohužel, Jirka se mnou nemůže být na každých rybách, teďko tady v té situaci, která je. A takže já jsem si toho Rouda koupil taky, aby ten zvuk byl kvalitní, takže když bych chytnul nějakou rybu, tak si ji natočím na zrcadlo a pak bychom mohli ten příběh dotočit, ale nakonec jsme se shodli, že to stejně dělat nebudem, protože zase jsou lidi, o kterých jsem mluvil, který to zhejtěj, takže budeme točit na jednu mašinu. Prostě když se mnou Jirka je na rybách, Jirka používá Rout, já ho mám taky, kup si to, doporučuju, skvěle to eliminuje ty ostatní zvuky, větry a tohle z toho. A fakt je kvalitní. Je kvalitní a dlouho to vydrží, ten zdroj dlouho vydrží, jo, nevybíjí se to. Hej, takže Rout. Rout. Dobre, potom tu máme takú sériu otázok Svet podľa Milda. Milda sa napríklad pýtala, či by si vedel zo svojho portfólia odporučiť nejakú guličku takú, že na rýchle chytanie a potom takú skôr selektívnu. Rýchlý chytání solable. Proste rozpustný bojlís. Je to bojlís, ktorý dřív byl tajemstvím, vozil sa jenom na závody. Je to bojlís, ktorý není vařený. Je to bojlís, ktorý je pomalinku dosušovaný. Je to pro výrobce bojlís, který je vůči zákazníkovi nevděčný, protože když ho uděláš měkký, tak zákazník řve, že se mu to rozlítává z kobry, nebo že rychle zmizí, když ho uděláš tvrdý, tak ti zase na tebe křičí, že ho nemůžou propíchnout, nebo že se jim rozpadá. Nikoho nenapadne, že si taky může vzít vrtáček a provrtat ho. Ale na rychlý chytání super jakýkoliv rozpustný bojlís zakrmit, hned tam švihnout popku, buď příslušný příchutě, nebo klidně úplně jinou ovocnou. Rád chytám do olihně ananas, banán, nebo smoke squid, totožnou popku, nebo tam švihnu koření. Někdy ty ryby jsou náladový, někdy chtějí žlutou, někdy chtějí oranžovou, neřešej, čím to voní, nebo tak. No a co se týče selektivního bojlísu, hele, já tomuhle nějak moc nevěřím, selektivní bojlís, jo. To je spíš marketingový tah. Já to tady řeknu na rovinu. Nevěřím tomu, že když dám půl kila pepře do kilovky bojlísu, že mi to nevezme žádnej cejn. Jo, to tak není. Takže, jak jsem říkal před chvílí, když jdu na ryby, chci chytat na koření, tak chytám na koření. Když chci chytat na oliheň, tak chytám na oliheň. Podle toho, jak chci, aby mi smrděl bivak a co chci čukat celý víkend. Takže takhle, ten bojlís, hele, já ten bojlís mám vyzkoušený a já právě, to bych taky rád řekl, já chci, aby vy jste přišli na ty ryby, když už teda chcete si teda koupit něco ode mě, abyste ten bojlís neřešili, ten už neřešte, tam už je to vyřešený. Já chci, abyste řešili u té vody to, kde ta ryba je, to jestli, do čeho vám kleplo to olovo, když dopadlo na zem, jestli jste to nepopotáhli do traviny, a vyřešte tyhle ty věci, už tam nemusíte řešit ten bojlís, nebo jestli ta plovka plave v 8 metrech, to neřešte, plave. Potápím se, mám na to natočený video, to video radši ani nepustím, aby nebylo vidět, kolik plovek neplave. Jo, jak si všichni tady dávají ty fotky, jak si dělají sněhuláky, panduláky a ve finále jim to leží na dně. Takže spíš řešte jako takovýhle tyhle ty věci. A když se bavíme o těch plovkách, tak určitě od těch 8 metrů bych používal velký vrták šeskovej a cpal bych do toho korek. Jo. Jasné. To prostě, jak si věří každý, jak si věří, tak dole je takovej tlak, že opravdu ty plovky. A mám, znám dva profesionální potapiče, kluky, kteří mi taky nabídli spolupráci, že něco dáme do videa. Do dneška jsem na to neměl čas, takže taky se omlouvám, Alek Dundr a ještě se mi ozýval jeden kluk z Ostravy. Takže bych byl rád, kdybychom to dali dokupy, abyste opravdu měli představu, jak to na tom dně plave a neplave. No. Mm-hmm. Tuto je ještě jedna otázka těž od Milda. A jakou máš strategii ukrmenia, kdy je například teraz tak chladnější voda na nějakom jazere na stojaku, či krmíš vela, alebo skoro len PVA? No, třeba na jednom místě na Labi jsme jezdili s kamarádem, bude to pomalinku taky 10 let, 7 let, tak jsme dokázali za týden třeba skrmit 30 kg bojlísu. A příbřežní partie metr a půl od břehu už byly zamrzlý. Stojáky na těch byl let, že už lidi bruslili. A nebo taky jako minulý víkend, že jsem přišel a chytil na jednu kuličku prostě velkou rybu. Jo. Buď ty ryby najdeš, a když je najdeš, tak buď ti budou takhle brát, nebo je rozplašíš tím častým nahazováním, anebo je soustředíš tím dokrmováním.
Ale taky to je to nevděčný, jo, v té zimě. Jestli ta ryba, taky si musíme uvědomit, že ta ryba má hrozně zpomalený metabolismus. Když se nažere, tak hrozně dlouho tráví, tudíž nepřijímá. A jestli jsem našel hejno s 10 rybama, tak to poslední, co chci udělat, je překrmit, aby mi pak nereagovali na tu moji nástrahu. Jo. Takže samozřejmě, když těch ryb tam bude hodně, ty záběry budou intenzivní, tak bych se, říkám, dá se skrmit hodně. A nebo taky mi stačí půl kila spařeného bojlísu, který vlastně zalévám vařící vodou, vys poslední video, že se mi otevře spórovití, hrozně rychle mi přijme ten booster nebo danou esenci, rychle namazává, jo. To ti udělá bojlís až po 24 hodinách ve vodě, takže tady tím to všechno urychlíš, no. A... Ano, ano, super. Takže takhle, nebát se nakrmit, ale ne hodně, prostě naprud, zkusit půl kila na prut a to je max a radši ještě do prostoru nesoustředit to na jedno místo, když se bavíme o řece, protože většina stojáků v zimě je zamrzlá, že jo. Takže hlavně ta řeka, no. Dobre, super. Tuto je ďalšia otázka. Pôjdu produkty Single Player aj na slovenský trh? Hrozně rád bych, ale jak říkám, potřebujeme dalšího člověka do týmu, který by nám tady už s náma pracoval. Nicméně, na Slovensko posíláme docela dost, až jsem překvapený. A funguje to tak, že vlastně vy si uděláte na Slovensku objednávku u nás na e-shopu. Většinou mi kluci ze Slovenska předem zavolají, to je taky skvělý, jo, že se domluvíme, probereme to, já rád poradím. Opravdu, když nezvednu telefon, zrovna něco dělám, nebo jsem na výrobě, opatlanej od těsta, volám zpátky, ale rád to s klukama prokonzultuju a poté si uděláš objednávku na e-shopu a my ji tady zpracujeme, a protože nám tam dopravci nejedou k vám, že jo. To by muselo být single player SK, muselo by to tam někdo řídit, což časem třeba bude, ale já to tady čapnu, skočím s tím na poštu a odešlu vám to solo, prostě ten balíček balíkem do ruky, zdarma, poštovní máte ve faktuře, přijde vám to na mail kompletně s cenou toho portfolia, který jste si objednali. Takže umíme poslat na Slovensko a objednávka na e-shopu. Super, dobré, super, takže pre Slovákov taká malá infoška. Zase, a do... no. No, povedz. Že to poštovní se odvíjí potom podle váhy toho balíku, no, k vám je to dražší, no. Jasné. Z hlediska to začíná na 200 korunách, řekl bych na 80 eurech, to začíná to poštovní, no. Hej. Martin Carp Fishing sa pýta, či by si vedel nejak povedať, alebo možno odporúčiť, jak sa dá dostať teda k akvatýmu. Omlouvám se, moje smečka. V pohodě. Dorazila za mnou přítelkyně. K akvatýmu. Já si myslím, že je to usilovnou prací používání těchto produktů a asi, aby to bylo vidět, no, že to chceš dělat. Jo, není to jako, že někam zavoláš, hele, já bych chtěl chytat akvaprodukt a jdeš chytat akvaprodukt. Samozřejmě, že když ty používáš to, vytváříš nějaký materiál, tak ty lidi si toho všimnou. Jo, ty lidi si toho všimnou, zejména vlastně hlavní distributor a ten to dokáže ocenit a po nějakým dopisování nebo oslovení pak takhle ta spolupráce může začít. Hej, ale jak říkám, není to hned. No. Hej, jasné. To možno, že sa možno do budúcna skúsime opýtať aj Karla alebo niekoho. Dobre, super. Toto boli všetko otázky zo storička. Teraz skúsime prejsť na otázky, ktoré nám posielali chalani tu do četu. Že budou někdy fotky toho 29-kilového kapra? Fotky jsou na naší FB page Single Player, jsou na Instagramu Single Player, jsou na mým profilu Petr Píters Novotný na Instagramu. Takže jsou všude. Chtěli jsme to dát i na YouTube, jsou nějaký videa z telefonu, co kluci natočili na iPhony, ale jak jsem říkal, chceme tam dávat jenom kvalitní obsah prostě na ten YouTube, takže tam nakonec to video asi nebude, jestli něco Jirka sestříhá krátkýho, že bychom to prohlali právě Instou nebo něčím podobným. Tak jo, ale ty fotky tam jsou, tohohle z toho kolosu, no. Nebo když bylo to, je to i na iDnes, je to na CNN Prima News, protože jsme to byli známi i z televize, takže tady všude to koluje, in rybář, všude ta ryba se dá vidět.
Super, super, super. Dobre, ďalšia otázka. Lojzaník, ty si spomínal, že Deeper, aké máš s ním skúsenosti? Mám s tím zkušenosti skvělý. Míra trenér, který vlastně tohle tady dělá obchodňák a tomu Deeperu, tak mě oslovil, já jsem neváhal, tu kouli jsem okamžitě jakoby vzal na zkoušku, mám ji už rok. Je to zázračná koule, teďko ten novej čerp opravdu je vymakaný. Opravdu, když ukáže ryby, tak tam ty ryby jsou, to jsme si zjistili minulou neděli, i teď jsme to zkoušeli. A funguje skvěle, skvěle se s ním nahazuje, opravdu na tu dálku funguje s telefonem, krásně vykresluje dno, rozděluje to dno na tvrdý a měkký, s rybama nelže, ale zase stojíme nohama na zemi, že jo. Každopádně ty informace o porivech dna a tohle je to skvělý, skvělý. Mm-hmm. Za mě Deeper super pomůcka pro zvlášť na krátké vycházky, na zimní vycházky, vůbec na mapování dna, dá se to použít i k člunu, že nemusíš mít echolot, můžeš to tahat za člunem. Takže je to multifunkce, superová věc a nemusíš mít žádný monitor. Kompatibilní s každým telefonem, prostě nahraj si apku a během 5 minut funguješ. Presne tak, jasné, jasné. A Matisek píše, zdravím z Ústí, takže to je len také pozdravenie. Ahoj Matés, čau, to bude možná z rodiny. Máťa náš. Takže zdravím. Burza Filip, trofejní ryba tvoje. Koukám na to. Trofejní ryba. Já jsem kvůli něm právě jezdil na Cassian, jezdil jsem kvůli něm na Pusiano, jezdil jsem kvůli něm na Bled a na další jezera na Slovensku k vám Šírava, že jo. Začalo to na tom Cassianu, tam jsem měl 19 dní jsem čekal na záběr, pak jsem chytnul rybu jménem Ezie, 24 kilo, byl je to Two Town Lisec, nádherný, známá ryba. Pak jsem se tam vrátil po 3 měsících, hned první den ráno, to se totiž smělo chytat ještě non-stop, tak první den ráno jsem jí chytnul na váze 28-20. Paradoxně 31. den výpravy, kdy jsem odjížděl domů, tak jsme s Francouzema byli domluvení, že kdo chytne rybu přes 20, tak zařve jak Tarzan na celý Cassian. Tak jsem v 5 ráno řval znova jako Tarzan a chytnul jsem ji na 25 kilech vytřenou. Takže ta ryba, oni říkali, že mě má asi ráda, nebo že se mnou přišla mě přivítat a potom hned rozloučit. Takže já jsem ji během 3 měsíců chytnul 3x na 800 hektarech, což jako by jsem si říkal, že neskutečný, jak tenkrát Bernardes, tam chytl Bernardetu, že jo, 3x, říkám, to není normální, 750 hektarů, to je rozloha jak nějaký malý město, jo, a je to hluboký 30 metrů, tak si vem, kolik je to bytů v paneláku, kdyby jsi to otočil z hůru nohama. A ty narazíš na tu jednu rybu, je pravda, že už jsem věděl, kudy jezdí, kde žere, takže jsem jí to tam položil znova. Takže když na mě koukala po třetí během 3 měsíců z vody, tak říkám, to si za mě děláš prdel. No, tak tohle to byl můj osobák ale největší radost mám z toho, že ten osobák teďko jsem chyt na labinu. Rovných 29 kilo na svazový státní český vodě na největším toku českým na řece Laby, tak z toho mám největší radost, jako vůbec to jsem ani nečekal, to jsem nečekal, čekal jsem třeba, že se toho jednou za svůj rybářský život dožiju někdy v důchodu. že mi spadne u podběráku, budu o ní vyprávět, jak byla veliká a tohle, ale tak tohle je můj osobák teďko. No. Super, super, dobré. Peters, řeka alebo stoják? Mám rád stojáky, mám rád řeku, no, k té řece mi to táhne víc, ale ty stojáky mají taky svý kouzlo, jo. Miluju prodírat se rákosí, mít zapíchlý dlouhý vidle, běhat 20 metrů bahnem k prutu. Tohle to by si měl jako každý zažít, no, v té kaprazině. Hele, mám rád, teďko mám dodávku, mám rád i chytat teď ten autofishing, jo, to mě taky baví. Baví mě urban fishing, baví mě sedět u mostu na pilíři, prostě v proudu, baví mě všecko nový. A ty stojáky, popky, nachytat 6 kaprů za 3 hodiny, prostě na plovku bez krmení je super. Mít sebou jenom prák a ve vaskách tady v kapse prostě mít zastrčený půl klíčko do spoušťáků a jít tam jenom s 2 návazcema v kapse, super. Takže já nedělám tam rozdíl, ale tu řeku, jako to je priorita moje. Neříkám, že ji mám radši, ale je to moje priorita. Áno, áno, jasné. Dobre, super, super. Ďalšia otázka, alebo teda také
povzbudenie, pozdravenie. Peťo, deláš to poctivý a srdcem a strašne si te za to vážim. Díky, Tomáš, Tome. Chymista. Jo, známe sa, SMB Page. OK. I osobne. Kdy pojedem na Orlík? Martin Majapur. No, Martin Majapur, když koukám, to je taky v rychlovka první bled. První bled byl s Honzou Indrou, druhý bled byl s Martinem. Krásně jsme si to užili. Martin je světoznámý DJ, skvělý človíček. Martě, zdravím tě. A na ryby pojedem, až vylezeš z té díry. Zavolej a jedem, Marťo. No. Ešte tuto máme jeden taký dotaz. Jozef sa pýta, že jak sa treba s tebou spojiť, keď si chce dať poslať veci na Slovensko? Či nejak cez nejakú sociálnu sieť, alebo niekde nejaký kontakt na stránke, telefón? Môžeš napsať na Messenger nebo tak, ale jak říkám, tyhle ty konverzace zabírají hrozně moc času. Večer už to taky neřeším, protože mám přítelkyni, tak se taky snažím věnovat to jiný stránce věci. Ale prosím tě, na webu jsou dvě čísla telefonní. Jedno končí 001, to je můj syn, tak to druhý volej. A volej kdykoliv od rána třeba od 8 hodin do odpoledních, tam máme provozní dobu do 5, tak volej a doladíme to, jak jsem se zmiňoval, poradím tě rád. A bude to lepší přes ten telefon, než si dlouho sáhle dopisovat přes sítě nebo SMSky a podobně. Jasné, presne tak. A tuto ďalšia otázka, navijaky, aké používaš na rieku? Prošiel som si rôznymi značkami, mal som Pen Affinity, to už je teďko chvilka, co sa začali vyrábať, jestli to 5 let zpátky. Používal som hodne Shimano, mal som Longcasty, Ultegry, Technia, Magnesiový, tady ty támhlecty, ale po většinu mý rybářský kariéry jsem divovej. Prostě já miluji divu, asi to ke mně patří, patří to i k tomu UK stylu. A používám divu Tournament Entoch, 5,5, začínal jsem emblemem a mám Viscary 2006, s kterýma dokážu házet snad víc než s nějakýma 14 tisícovkama, to nechápu, co tenhle ten naviják vyvádí. S 10-stopým prutem, teď jsem to půjčoval kolegovi z týmu, Zdendovi Marilovi, ten z toho byl úplně vyřízený, kam to letělo. Takže ta dajva. Miluju dajvu, chtěl bych určitě si koupit teďko do budoucna XT-čka Shimana, to jsou legendy, vysoký zdvih, super kapacita, nezmary, tak jestli od Shimana, tak tohle mít ve sbírce a chtěl bych určitě vyzkoušet nový basiáry, no. Jak říkám, mám rád dajvu, sleduju kordu a ta dajva prostě, hele, já jsem od roku 2007 neudělal servis na tom navijáku. A někdy v tom roadu, v tom videu je to slyšet, jo, jak to dělá. Ale ty navijáky byly kolikrát 24 hodin pod vodou v bouřkách, jsem je ztratil na Šíravě, pak jsem je vidličkou hledal na Kasienu, tam na Pusejánu, všude mi spadly, už jsem vykotvičkovával ty pruty, že jsem je hledal. Jo, nebo jsem někdy nechal utáhlou brzdu, že mi kapr ukradl prd i s tím navijákem, na druhý den jsem ho náhodou vytáhl a ty divy prostě jedou. No. Divy stejně jako delky, prostě taky ke mně asi patří ten nezmar. Takže já takhle. Mm-hmm. Jeha Czech Fishing, jestli sleduješ aj nějaký mladší generace na YouTube, alebo případně nějakých mladších rybárov? Když to na mě vyskočí, podívám se, ale neberte si to osobně, opravdu nemám čas a toho opravdového soukromí už je čím dál tím míň a míň. Ale samozřejmě se na takový video podívám, neopovrhnu, podívám se od začátku až do konce, fandím, probíte se na styd na těch rybách teďko. Takže sleduju tu tvorbu, fandím těm klukům, hodně jim fandím a když mám někdy čas, tak prostě to na tu tvorbu podívám. Mm-hmm, super. Tomáš sa pýta, že či 27.2. na úklidu bude aj Jirka, že by si chtěl zeptat něco ohledně natáčení. Jiřík už měl být minulý rok. Něco mu do toho vlezlo natáčení. On vlastně natáčí furt, že jo? I když teď to mají nějakou pauzu. Ale je to dost možný, že tady bude Jirka, no. Ještě jsem mu nevolal, my jsme spolu mluvili zhruba, já nevím, je to 5 dní zpátky. My jsme to zorganizovali těsně po tom telefonátu, zase ten úklid a myslím si, že z 50%, hele, zavolám mu a řeknu mu, že by tady byl někdo, kdo by si s ním rád pokecal.
A Jirka je takovej, že když mu zavoláte, oslovíte ho, napíšete, tak Jirka už poradil hrozně moc lidem, jakoby jak co dělat, jaký používat mašinu, jaký mikrák, v čem stříhá, v čem dendruje, jak dělá prostě, takže Jirku se nebojte oslovit na jeho Instagramu Affected, vole, takže tam je náš fousáč Jiří Affect Solnička. Dobre, super. Tomáš sa pýta, zdravím, nejaká obľúbená spolehlivá montáž na rieku? Na rieku? No, v podstate, jestli chytám medzi veľkýma šutrama, tak chytám takovej svoj jakoby river rig. Je to montáž hodne podobná rôznym montážím, tady používajú kluci, co publikujú. Jak som říkal, použiju dneska třeba i Hinged Stiff Rig, Ronny Rig, když chytám v nějakých náspech u těch hrází. No a někdy ten návazec má 40 cm, někdy ten návazec má 13 cm. Je to zase podle situace. Použiju rád i PVA pytel, jo, na laby, cokoliv. Mm-hmm, super. Tomáš sa pýta, do budúcna možno nejaká návšteva nejakých slovenských vôd, či neplánuješ na Slovensko? Na Slovensko mluvil jsem teďko s klukama ze Šíravy zase, s pořadatelama, s panem Šafou, jsem teda se ještě nespojil, ale chtěl bych jet, jak se říká, na pretěky ze Plínský kapor. Jestli to klapne nebo neklapne, ještě nevím, teďko toho mám moc, takže jak říkám, já neplánuju a jestli pojedu, tak s panem Šafou se dalo vždycky domluvit, že jsem za 5-12 tam přilít a prostě jsem závodil. Takže jestli na Slovensku letos, tak na Zeplínskou Šíravu. Mm-hmm. OK, tuto je ďalšia otázka. Pozdravujem zo Slovenska a chcem sa spýtať, či bolo ťažké začínať s vlastnou značkou v tejto dobe. Tak samozrejme, je to hrozne ťažký. Ja som de facto, ešte než sa vyrobila u Vašíka první kulička, tak už som vlastne založil FB page single player, že jo? Poté Instagram. Takže jsem začal takhle nějak se dostávat do podvědomí lidí, ale já jsem vlastně ještě v tu dobu, když jsem to zakládal, tak jsem ještě neuvažoval o tom, že bych se stal výrobcem krmení. Já jsem spíš chtěl přinést nějaký nový rybářský směr, jak se k té kaprařině postavit nové, jakoby svůj vlastní styl prezentovat, jo. Takže jsem začal s tím, že jsem se stal předsazovat kapry. Začal jsem si ty kapry vyloženě rvát na mikinu, jak se říká. Začal jsem s těma rybama, což mě vedlo k zamyšlení, jít na kolena, kleknout si na ty paty a s tou rybou být bezprostřední blízkosti té země. Jo, představ si, když seš v dřepu, držíš vebrovskýho kapra, on se mrskne, jasně, 30krát ti to vyjde, ale po 31. ti upadne 18 z 40 cm a za 20 minut potom, co ji pustíš, umře. Jo? Ty to ještě nevidíš, že má vnitřní krvácení, nebo že to. Takže tohle je jakoby směr, není to kopírka UK stylu, ale je to zamyšlení se na bezpečnosti ryby. A to, že ta fotka vypadá, že je focená od země, tohle z toho, tak to je to, že jsem se chtěl naučit fotit. To, že mě hodně naučil Rostě Masupus z Cast Dream Association. To, že mě ukázali to, že se fotka dá upravit a takovýhle věci. Takže počáteční směr byl takovýhle a pak se to zvrhlo to, že vlastně jsme začali vyrábět. No. Mm-hmm. Jo, ale je to těžký. Je to těžký založit, jakoby dát tu firmu dokupy, že jo? Jako musíš založit tu firmu, teď to musíš dostat do podvědomí, teď to musíš financovat, teď přemýšlíš, jestli to dává smysl, teď do toho musíš tlouct a ono držet FB page jedním radním a odpoledním kvalitním příspěvkem v opravdový kvalitě a aby to mělo nějaký obsah, který dává smysl a něco těm lidem řekne, tak jakoby 365 dní v roce to je docela makačka. Je to těžká honička, byť na FB page jednička. Ne, jako to, je to sranda, tak já si z toho vždycky dělám srandu, no. Ale je to tak, no. Dneska je doba, kdy tady máme firemní monopoly, ty už jsou zajetý, vyrábějí hromady krmení, ale musíš to dělat, jak tady říkal kolega, musíš to dělat tím srdcem, věřit a komunikovat s těma lidma a v neposlední řadě mít ten kvalitní produkt, který ty lidi u té vody potom uspokojí. Ano, presne tak, presne tak.
Dobre, super. Ada 207K Card Fishing sa pýta, zda by si mohol povedať, aké máš bobiny, prípadne swingre. Bobiny používam, mám ich hrozně moc, protože jsem na ně ulítlej, ale řekl bych, že nejradši mám stouy od Kordy. Jo, to jak vylítlo, tak jsem si jich koupil, mám jich asi 20, mám je ve všech barvách, mám je černý, když chci, tak jdu se žlutejma. Pak používám od Gardneru bobiny, protože vedu portfolio firmy Gardner i spolupracuji s hlavním distributorem panem Grofem. Teď jsme točili sérii videí o návazcích, se můžete podívat, tam proběhlo 12 videí o návazcích, s Jirkou jsme natáčeli teďko v létě, a potom bobiny Signet. Od Signetu. Protože mám vlastně taky v portfoliu, jakoby používám tracker produkt, používám tyhle ty věci. Takže takhle. Máš nějaký sen, Peters? Možno nějakou výpravu alebo nějaké město? Sen mám, doufám, že mi splní. Chtěl bych už hrozně dlouho, co mi o tomhle jezeře vyprávěl, když tam tenkrát jel na mistrovství světa Lukáš Krása, tak chtěl bych na Lac de Orient. Chtěl bych na, to je asi jedna z největších kaprských mek s kasinem, kde prostě si to hezky nanosíš 200-300 metrů bahnem, v půlmetrovém bahně si postavíš ten bivák a měsíc čekáš na toho jednoho kapra v Bivy City mezi 20 kaprařema, který tě různě přetahují šňůra. Tohle to bych si chtěl dát. Chtěl bych si tam šáhnout na dno, chtěl bych si tam vytáhnout rybu. Samozřejmě der, samozřejmě další vody, no, ale když, tak chtěl bych dobít Orient. No. Já tu mám ještě jednu otázku. David se pýtal, že kde je video z Pusiana, protože na LK Bytes ho nevěděl nájsť. Určitě ho tam najdeš. Hej. Zadej si Puziano, zadej si tam možná Petr Novotný, nebo Petr Pítr. Až když vlezeš na Lukášův YouTube, tak tam si to zadej. Tak by to tam mělo být. Jo, ale jedno video tam mám samostatný, to jsem byl s Honzíkem Indrů, to jsme tam taky byli na 14 dní, pak jsme jeli na Alserio tam v horách, na jedno jezero v rezervaci. Tak tohle z toho video tam budu mít solovku celý. A potom tam bude jedno s Lukášem Krásou, kde tam budou mít nějaký úryvky, protože já jsem Lukášovi tam zmizel. Chtěl jsem, aby si to fakt užil, když už se dostal k té vodě, aby si to tam tenkrát dal po svým, se svým kameramanem. A takže moc tam toho u něj ve videu nemám, ale přece jenom něco tam taky je. Mm-hmm. OK. A zvířecí parťáci jezdí s tebou? Zvířecí parťáci jezdí se mnou moje likvidační jednotka, dva jezevčíci. Mám jednu, je to speciální nukleární psík, jmenuje se Mouse. Jako anglicky jsme ji dali, protože ona byla trysku. Ona rodila se mrtvá, my jsme ji rozmasírovali, ještě moje manželka. A je to hrozný lovec myší, nutrí a je to můj hlídač. A prostě jsou to parťačky, ale neberu je furt, protože hodně tady jezdíme pod svodidla, lítají tady auta, vlaky, takže já bych asi nepřežil, kdyby mi toho psa něco zajalo. Ale jakmile jdu na nějaký otevřenější prostranství nebo někam jinam, tak prostě jedou. Jezdí na člunu, zavážejí, kradou pelety, žerou bojlíc. Jsou to mý hlavní testeři na výrobně. No, ale jako zase nedostávají to v kvantech. Držím jim štíhlou línii, no. Miluju psi, jsem pejskař, jsem jezevčíkař. No. Jak se to řekne u vás na Slovensku jezevčík? Jazvečík. Jazvečík. Jo, oni to zpívali k Meťo Bendí nebo někdo. Iba malý psík, je to jazvovčík. Tak je to nějak, tak je to bylo, viď? To si pamatuju. To malý psík. Přicházejí k vám. No, tak to nějak bylo. Já teďko si zkusím odpojit sluchátka, protože koukám, že se mi vybíjí baterka, byť jsem jí měla 100%. Koliko máš? Já si myslím takových 10%. Upozornilo to tak před 10 minutama na 20, tak aby se to nevyplo, víš? Dobre, dáme poslednú otázku a už to ukončíme. Už je to však sme 2 hodiny skoro. Jo, ty brďo, to no. Bych nezek. Kateli Ptáková sa pýta, že podľa čoho by si vedel odporúčiť, že si majú vybrať rybári PVA materiál? PVA materiál, buď zeptat si kamaráda, abyste ho zbytečne nekupovali, jestli sa opravdu dobře rozpouští. Testoval bych ho ve studený vode a kupujte si ho podľa toho, jak málo smrdí.
Jo, protože čím víc smrdí ten PVA materiál, tím méně kvalitnější, tím je tvrdší, tím díl se rozpustí a tím méně rozpustný v těch ledových vodách. Presne jo. Tak. Takže když vyndáte z tubusu PVA nebo PVA pytlík z nějakého gripu a ucítíte takovou hodně chemii, tak to nic moc dobrýho není. No. Jasné. Dobre, super. Peters, prebrali sme skoro všetko, bo strašne veľa otázok, to by sme tu mohli byť kľudne aj ešte hodinu. Mm-hmm. A ja ti chcem veľmi pekne poďakovať za čas, za to, že si prijal pozvanie, takisto poďakovať divákom, že nás sledovali, že vydržali a tí, čo nestihli, tak zajtra premiéra na YouTube, na Ultimate Car TV, tento podcast a takisto aj na platformách, jak je Spotify, Anchor, Google Podcasts a všetky takéto hudobné platformy. Jo, já ti děkuju za pozvání do tvýho podcastu, děkuju lidem, kteří to sledovali a sledují moji tvorbu. Moc si toho vážím, budu se snažit to dělat furt dál, tak jak to dělám a snad někdy v budoucnosti zase příště naslyšenou. Tobě taky děkuju, kámo, a my jsme nějakým způsobem v kontaktu. Mějte se fajn a hodně štěstí na scházející sezóně. Presne tak, ďakujeme veľmi pekne, prajeme vám pekný večer a všetkým vydarenú sezónu. Čaute. Tak jo, bye bye. Thank you.